Zdar, zar zdar, zdar, vítám vás u nového Movie Zone versus naše epická rubrika, kdy komparujeme, ne komparujeme, reflektujeme, komparujeme filmografii nějakého režiséra, velkého tvůrce nebo režisérky nebo velké tvůrkyně s naším vkusem, s naším viděním světa, s našimi diváckými preferencemi. A protože hlad už rok nakoukává televizní a dané filmy Stevena Spielberga, tak se přihlašujeme až po roce a s úplně jinou ikonou, s Rimzím. Čau, Rimzi. Ahoj, dobrý den a večer. Je tady můj mír nebo limónia expert na umělecky vážené kusy, takže ten už tady byl na Kubrikovi. A logicky teda se musel připojit i na velikána českých dějin Miloše Formana. Jak moc velikej ti přijde? Přijde mi největší přijde mi. Před chvilkou jsme se o tom bavili, že nám přijde asi oběma větší než 30. největší Čech, kterým byl zvolen v anketě. No jo, jenže tam šel proti Karlovi čtvrtýmu a dalším vykopávka. Aha, ale, ale stejně, stejně by si zasloužil ještě o trošku víc pocty. No, když se vezme druhá půlka 20. století, to znamená pro nás ta rozhodující éra, tak a, a začátek 21. století, tak je mezi těmi velikány vlastně hnedka pod Václavem Havlem snad, ne? Co se týče mezinárodního věhlasu, možná Jarda Jágr, Dominik Hašek, Peťa Čech, že ho znáš to. Ale, <tějí> mě napadli, ti sportovci, no? ale jinak Forman je ikona, je to velikán. Je to dokonce, je nejen, že je to největší uh, filmař české a československé historie, nejen co se týče věhlasu a nějaký hollywoodský kariéry, ale řekl bych i co se týče té tý kvality filmový, kterou si tady vlastně rychle projedeme, ale je to jeden z nejzásadnějších filmařů i v tom světovém měřítku, i v tom hollywoodském měřítku, nejen díky těm dvěma Oscarovým highlightům, ale díky celkově totálně nabušený filmografii. Nezbývá než souhlasit. <laughs> Já vlastně tentokrát jsem docela nabušený, takže mi musíš skákat do řeči. Není to jako vyhodě. To má znalostma nebo svalama, nebo mentální kapacita. Znalostma a láskou. Láskou? – Znalostma, láskou a úctou k Miloši Formanovi. Takže já třeba my nebudeme probírat takový ten uh, životopis, jo, nejsme jako biografická relace, ale na to můžete si pustit jak ty dokumenty o Miloši Formanovi, což bych vám vlastně doporučoval. Nemyslím si, že by to byly zásadní dokumenty z hlediska že byste to dali do top 10 nejlepších dokumentů všech dob, ale jsou to nádherný filmy z toho důvodu, že Miloš Forman byl takový bonviván, bodrý vypravěč. Ten, když prostě to pojmenovává, tak to má nejen tu, nejen tu zkušenost, tu znalost, tu obrovskou kariéru, ten rozhled mezi Amerikou a Českem, ale i takovou tu bodrost. On je takový ten, On je takový verichovský vypravy skoro. Sice méně jako takový uchcanej, ale takový, že všechno, všechno, každá věta ji můžete vytrhnout a zamyslet se nad ní a říct si, jo, takový život je. Hodně toho odžil, hodně toho zažil, hodně úspěchů měl. Doporučil bych vám i, byl jsem donucený vám doporučit podcast, Forman, zatím snem? Nebo? Drž se toho snu. Drž se toho snu, moc hezká, šestkrát půlhodinová právě projička tou jeho filmografií a životem, kde máte vystříhaný ty jeho reální autentický promluvy, což je věc, kterou my vám tady nedáme. My vám ale dáme vhled do té filmařiny. My vám dáme autentický promluvy nás, Přesně. Přesně. je mnohem, mnohem míň, než to nabízí Miloš Forman. Ale ono zároveň to je jeho Vypravičství je zajímavý i v tom ohledu, že on se vlastně nijak v těch svých příbězích netváří, jako nebo v těch svých vzpomínáních, netváří nijak povýšeně, nehraje si na, na žádného uměleckého autora, který by byl nepochopený okolím a tak dále, ale spíš o sobě mluví, že ten nějaký nedostatek nějakého hlubokého talentu, o, o, o kterém on, pár, on párkrát vyprávěl, takže ho vlastně nahradil nějakou vytrvalostí, houževnatostí, flexibilitou, schopností se přizpůsobit, což, což řada tvůrců československé nové vlny potom po 68. roce moc nedokázala. I těch, kteří emigrovali do, do, zahraničí, tak vlastně protloukali se mnohem, mnohem hůř a mnohem méně úspěšně než Miloš Forman. A on, on, vlastně rád mluvil o tom, že si, že si tak vyčekal ty, ty příležitosti nehrnul se do zjevně nesmyslných projektů, nechtěl za každou cenu natáčet něco dalšího a byl takovej v tom výběru látek opatrný a vždycky čekal, než ho, než ho něco uchvátilo, pohltilo a pak se tomu dokázal naplno věnovat. A z těch jeho následných děl bylo, bylo znát, že k tomu danému tématu což většinou na to, ještě, na to ještě nejednou narazíme, že to většinou bylo téma souboje individuality proti, proti, společnosti, takže že v tom nacházel něco, co pro něj bylo hodně důležitý a, a ten, a otisknul, otisknul tam, tam, to svoje srdíčko a, a, i v důsledku toho těch filmů nenatočil zas tak extrémně hodně, ale, ale vlastně no, nikdy nenatočil. Dvě hodinky to zabere, jo. Jo hodinky to zabere, co už, ale nikdy vlastně nenatočil sračku. Nenatočil sračku. Navzory tomu, že my jsme se asi neschodli a možná se ještě neschodneme za chvíli ohledně, ohledně některých děl z jeho jeden, filmografie. Jeden film už pod tý, jako sračce se podle mě lehce pomrkává, ale jenom lehce mám a, a, ty to, no. a, ty to, ty, to, zneguješ. Ale když si otevřete jeho filmografii, třeba na čase je to všechno v červeným, tak jak to máme rádi, jak jsme to zažili u u Kubricka, u Mnouvena, u Finchera, než přešel na Netflix, takže člověk si to, člověk musí se poklonit a smeknout. A já tu plem, od jak živa jsem se poklánil a smekl, když jsem znal ten track record jeho a zároveň jsem věděl ten pohnutý životní příběh, mm -hmm. který mi tady jako nebudeme asi rozebírat do toho životopisního detailu, ale um, Forman, oba jeho rodiče zemřeli v koncentračních táborech během druhé světové války. Maminku mu odvekli a po, po roce zajetí pak viděl třeba na, na, pár hodin nebo minut a pak mu umřela, nebo respektive vlastně zabili tím zacházením. A to je prostě věc, kdy, kdyby to zažil normální člověk, kdybych to zažil já, tak pravděpodobně následujících 50 let koukám smutně do zdi a buď se stanu sériovým vrahem, nebo si ho mašli. A on, navzdory této nepřízní osudu, navzdory tomu, že se záhy stal sirotkem a vychovával jeho příbuzní, tak dokázal dobít svět. Narodil se v Čáslavi a stejně z Čáslavy dokázal dobít svět? Chápeš to? To je na tom příběhu asi to nejpozoruhodnější, že i z Čáslavy je možné dobít svět. Když a jeho. A zajímavý je, že jeho spoužákem uh, byl Václav Havel na gymnáziu v Poděbradech. No, v Poděbradech to bylo, nemyslím, bylo gymnázium přímo. To nějaká... znamená, že v těch Poděbradech něco je, a je něco divnýho, nějaká patogenní zóna. A když jsi tam byl, tak zdobil svět buď si byl Havel, nebo Mašíní, nebo, nebo Forman. A prostě stejně si udělal díru do světa, že se o tobě do dneška mluví. Tak. Čili v podstatě se na dá to dá dívat i opačně, že všichni, kteří jsou z Poděbracka a nedobili svět, tak by si to mohli vyčítat jako velký osobní selhání, protože ty podmínky k tomu byly zjevně jde. Pro, promrhali potenciál. Hmm. Ale to nevadí. Um, Chce, chceš něco dodat k jeho dětství a mládí, něco jako informativního? Zároveň, krom toho, že nevystudoval režii? Zároveň, zároveň, ano, zároveň tenhle příběh je ještě bohatší o to, že se, že se potom, nejme si během dospívání nebo během ranní dospělosti, dozvěděl, že jeho tatínek nebyl jeho biologický tatínek. A zároveň. Můj tata, ještě, že nebyl můj tata? <laughs> můj tata, ano, ano. <laughs> a, a zároveň, že. Po druhé světové válce, když, jeho příbuzní, jeho příbuzní měli, pro, provozovali penzion, tak vlastně ve 47. roce jim byl taky, taky, taky ten penzion znárodněný. takže on opravdu těma dvěma totalitníma režimama přišel v podstatě o veškerý rodinný i majetkový zázemí a potom v první polovině... – Náckové kurvy, komunisti kurvy. – Všechno, všechno. – Všechno, do všechno tady ta pakáš a no. musíš proti tomu bojovat. – Ale... Nezlomilo ho to, v první polovině 50. let vystudoval scenaristiku a dramaturgii na, na, FAMu a potom během těch, během těch dalších let, v druhé polovině 50. let se, se, tak jako pokoutně, krůček po krůčku dostával do toho, do toho československého filmového průmyslu jako asistent režie, scénárista na takových pozapomenutých menších projektech a takovým asi hlavním vlivem, nebo vlivem, o kterým Forman mluvil, že byl pro něj velmi formující, byla zkušenost se slavným filmařem a divadelníkem Alfredem Radokem, se kterým spolupracoval na Laterně magice, což byl, nebo možná nejspíš do nějaký míry pořád je, takový umělecký útvar, který kombinuje film, divadlo, živou hudbu. A vlastně Forman to potom říkal, že mu, že mu režije, režije těch filmů přišla vlastně trochu banální nebo jednoduchá, protože, protože ta koordinace byla, by, byla, mnohem jednodušší, než, než co zažíval na té laterně magice, kde opravdu těch složek, které, tam, které bylo potřeba skoordinovat, tak bylo, bylo, mnohem víc. Alfred Radok, režisér filmu Daleká cesta, který jste na rozdíl od Formanovek možná neviděli. A když se opustíte, tak budete šokovaný, jak audiovizuálně podmanivou věc mohli natočit čeští filmaři, kteří nejsou tak slovní jako Forman. Ten, ře? ten film je z roku 1947. Má takový expresionistický obrazy úplně. A asi moc jako výraznějších nebo zásadnějších, nápaditějších a jako z hlediska přesahu do dnešní doby důležitějších filmů z, z první poloviny 20. století, který vznikly v Československu, asi není. Už jenom cesta do hlubin jako duše. Už jenom cesta do hlubin tak, tak to je samozřejmě poklad. Forman vystudoval scenaristiku a pochvalo si to, protože zatímco každý režisér, že ho znáte ty famáky, namyšlený prostě, dejte mi podmínky, já budu režírovat, tak ta, takhle by to noule netočil, ani Vilnev prostě, takhle to nejde, tak uh, Forman šel potom obsahu a zároveň věděl, že všeho lze dosáhnout, všechno si nějak poradíme, Dokážeme využít tu neherce, tu situace, tu improvizace, tu jiných světelných podmínek. To znamená, dopomohlo mu to k tomu, aby byl kreativní, živelný, aby byl uh, pracoval s přirozeností a realističností. Ale k tomu se všemu dostaneme. Forman se stal pilířem, takový ty nádherný a zároveň proklínaný věci dneska, protože už toho nikdy nedosáhneme a budeme na to vždycky jenom vzpomínat. Něco jako náš tým na Euro 2004. Hmm. Tak... To, ta analogie nějak <laughs> nepokulhává, ano. Uh, jak byli povorský šmicr uh, Baroš Kolér, tak tam byli Chytilová, uh, Paser, Paser, Papoušek, Šorm, Němec, Trošku Mencel, duráček. prostě ta česká nová vlna neuvěřitelný vzmach českého uměleckého filmu. Česká kinematografie na vrcholu světové mapy. Prostě neuvěřitelná série filmařů, který najdou byli v tom maximálním kreativním rozpuku. Řekli jsme Chytilova? To jsem řekl na začátku. Nejlepší. Jedna z nejlepších režisérů všech dob. To je prostě neuvěřitelný. A tyhle spolu nejen spolupracovali vzájemně, konzultovali své věci, ale zároveň šli trošku tak jako proti sobě, víš, jako takový kreativní pnutí. Něco, jako, když my si vzájemně předáváme retenze. No, opět, opět, celá nepokulhávající analogie. A, a, to byl prostě najednou, že v těch šedesátkách to začalo tát, ten bol, bolševik uh, chřadnu a ten rozpuk byl maximální, to znamená, že najednou po těch tupejch padesátkových filmech, kde byli sami svazáci a samý takovýto pracující třída, příběhy hrdiných opravářů výtahu, nebo já nevím, jestli už tehdy byly výtahy, to bylo možná až později, ale prostě tady těchto dělníků a my musíme běžet pořádku předu, tak tady tyhle, tyhle krásní mladí lidé s klikami nasáli ty inspirace tu od italského neorealismu, tu od francouzské nové vlny. Najednou kamera pobíhá mezi skutečnými lidmi v ulicích. Hle, ta energie. Se rozvášnil, to A začali točit i opravdový příběhy. Chtěli zachytit život, chtěli zachytit jeho... jeho krásy, jeho, jejich, jeho ne, takovou, jak se tomu říká, nevyspytatelnost, ne, neuchopitelnost, unikavost, prchavost, U prchavost, ale zároveň upřímnost, autenticitu, opravdovost a jestli v tom někdo byl kurva mistr, tak to byl Miloš Forman. <laughs> krásný, krásný. Miloš Forman, který... Chceš ukončit? Nejvyšší čas. Který právě během 60. let utvořil takové tvůrčí trios s Ivanem Paserem a Jaroslavem Papouškem. Pište si to jména. Pište si na jména, protože i jejich solové filmy jako Intimní osvětlení Paserovo, nebo potom... – To iem do dokonce. – To jsem psal do VIM, Nebo trilogie uh, Homolkových od Papouška, uh, tak uh, to jsou opravdu také, také zlomová díla. – Ece homohomolka, Homolka, mistrovský homo -homolka. dílo. Hm? – ano, ano, ano. A, a přesně tyhle tyhle prvky jsou vidět, vidět i v těch chraných formanových filmech, pod kterými byl on podepsán jako režisér a, a společně s těmito svými dvěma přáteli ty, ty filmy napsal a vymýšlel. Zároveň se výborně doplňovali, protože Paser se staral spíše o tu lirickou, poetickou rovinu. Papoušek byl nesmlouvavý satirik, který, který, který dokázal pomocí dialogů vystihnout nějakou plitkost a, a Prázdnost, prázdnost těch postav. A Forman byl jako takové, takové lepidlo, které vlastně to celé uvádělo v pohyb a dávalo, dávalo tomu nějaké hranice a formu. A dohromady, dohromady tahle spolupráce stála za čtyřmi filmy, které Miloš Forman natočil do roku 1968, které si postupně probereme. Je na nich vidět, je na nich vidět uh, jednak ty, jednak ty dvě um, dva hlavní tvůrčí vlivy, které, které Formana i jeho kolegy ovlivnili, a to byl jednak ten zmíněný italský neo, neorealismus s tím zájmem o všední příběhy obyčejných lidí, o, o, o tu o tu každodenní upřímnost a zároveň i natáčení v reálných lokacích a tak dále a zároveň také v, vliv eh, dokumentaristického proudu s Cinema Verité, který, který eh, se vlastně také zam, zaměřoval na, na, na dokumentární zachycení, <laughs> za, zachycení, zachycení všechno, společnosti všechno a jeho prvků a tak dále. Tak prostě bylo to eh, opravdu jako na těchto, na základech forma na jeho spolupracovníci postavili ty své filmy a dokázali je ještě obohatit o, o, takový, takový jízlivý, jízlivý ryze český humor, který ale fungoval i v mezinárodním přesahu. Řekl to dobře. Když se podíváte na čase první zápis je tam samozřejmě středometrážní film Konkurs. Ten byl, ten byl, ten potom šel do kin společně s druhým středometrážním filmem, kdyby ty muziky nebyly. A, a tam je vlastně, vlastně tenhle dvojfilm, tak především ukazuje takové nástřely, nástřely té formanovsko-paserovsko-papouškovské poetiky, způsoby práce s neherci, s prostorem, s dynamickým střihem, s hudbou a tak dále. A spíše je to taková ukázka, ukázka rozvíjejícího se potenciálu. Ještě je, to taková, komaři... je to taková etida, jakože bych si potřeboval pustit po druhé, to bych asi nepotřeboval. Zvlášť, člověk vidí Česko hledá superstar, tak ho už nějaký konkurs do divadla semafor, což samozřejmě byla přední taková ta právě ten kulturní život rozmíchávající kulturní instituce, tak nějaký slečny, který se tam vyklepaný jdou hlásit do práce, aby preludovali se suchým šlitrem. litrem, člověka už dneska jako úplně nevoslní, ale je tam vidět to, co ty jsi tady už řekl, nejen třeba práce s těmi neherci, ale vlastně i takový ten smysl pro nějaký trapno, pro timing, jak, jak, to trapno zachytit, nebo tu nejistotu. To znamená práce na pomezí nějaký reality, nebo spíš s dotykem reality. To znamená, scenaristicky si tam načetli nějaký momenty a na základě nich dokázali dát dohromady film, který vlastně vypovídá o nejen o nějaký uměleckým fungování a o nějakým startu showbizu, ale i o tom, jak mladí lidé sní o té velké kariéře, jak přicházejí za těmi uh, budoucími legendami českého divadla, snaží se jim vetřít do přízně, snaží se začít si splnit ty sny a dobít svět. Jako je to vlastně hezký, je to citlivý. Je to citlivý, zároveň je to i to místy bylo i trochu kodolibí, především třeba v té slavné... Já, slavný... já citlivý jako určitě protagonistům, ale citlivý, že to dokáže zachytávat i niance, to jsem blbě řekl. A zároveň, zároveň, právě kritika už tehdy, už tehdy byla trochu taková navážká ohledně toho, jestli, jestli Forman není moc, moc právě takový jízlivej, škodolibý, především třeba v té známé montáži, kde řada, řada zpěvaček Dohromady, nebo respektive jedna po druhé, jsou nastříhaný za sebou, aby zpívali, zpívali jednu, jednu písničku, a ukazuje se, že většina z nich to samozřejmě nespívá nijak osilnivě dobře. A ta prostřednictvím té montáže se ukazuje, jak navzory tomu, že každá jiná zpívá trochu jinak, vypadá trochu jinak, má asi i jiný cíle a tak dále, tak vlastně všechny se trochu slévají v takovou masu těch mladých holek, který se snaží tímhle způsobem prorazit a holců jsou předurčený k tomu, aby naprostá většina z nich selhala. Všechny si vybral, jak když si dneska všechny vyberou Beyoncé, Halo a pak to nastříjí za sebe a žádná to neuspívá. To se děje takové, do ne... Nadčasov... nadčasový film. Ale samozřejmě tím úplně zásadním počinem roku 1963 s distribuční premiérou nebo rokem vzniku je Černý Petr. Máš ten film hodně rád nebo středně rád? Uh, něco mezi. <laughs> Dobře, takže. Nemám ho extrémně hodně rád, ale přijde mi velmi fajn a jako velmi, velmi sympatický úvod, úvod Formanovi celovečerní kariéry. Tak to popíš. Tak, uh... Jak bys mi řekl ahoj? <laughs> Tobě je tak jako, hoj. A já bych ti řekl, ahoj, můj Míre, rád tě tady vidím. Takového, takového tě naši čtenáři a diváci znají. Takového umírněného, střízlivého, rozumného. No, takže. <laughs> uh, teď jsme se zasekli, že? Teď jsme se trochu zasekli, ale to nevadí, protože můžeme pokračovat. A přesně totiž tohle je jeden z prvků, na kterých ty Formanovi český český filmy stavěly. Na to, jak vlastně, že ukázali, ukázali úplně jiný způsob mluvy, než jaký byl právě v těch budovatelských filmech 50. Že to nebylo kožený. Že to nebylo takový umělý, ty postavy nemluvily, jako, kdyby to měli všechno napsané na papíře. A opravdu taky, taky to souvislo s tou metodou, kdy Forman vlastně těm Většinou nehercům, který angažoval z většinou z ze praktických důvodů, že herci byli většinou za neprázdnění a nebyli, nebyli tak svolní se podílet na e, filmech nějakého neznámého filmaře, tak těm těm nehercům e, vlastně předehrál tu scénu, oni si z toho zapamatovali, zhruba co by tam mělo zaznít, jaký je hlavní téma toho daného dialogu, no a potom už to vlastně řekli vlastníma slovama, což je. Metoda, která zní hrozně banálně, ale v praxi se absolutně osvědčila, protože, protože právě ti neherci se nepokoušeli o nějaké uh, herecké výkony, které by zněly hrozně umělé a nakašírovaně, ale, uh, ale uh, ten, ty filmy díky tomu získávaly ohromnou porci autenticity. To je zjevné už v tom Černém Petrovi, kde... Uh, Vladislav Jakim hla, hraje, hraje hlavní postavu Petra, což je takový 16-letý nesmělý, apatický, pasivní mladík, který se tak nějak rozhlíží, co by v životě dělal. Je, je zaměstnán jako brigádník v obsluze, kde má hlídat, kde má hlídat, jestli zákazníci nekradou zboží, což byl, což byl taky samozřejmě důležitý motiv, který by v 50. letech ve filmu prošel v té době, kdy se kdy kdy sam, samozřejmě to, že se lidi v takhle cenzurujeme. Vzájemně takhle špehovali, sledovali, Vždy. tak potom by nebylo, nebylo možné udělat film v Československu se nekrade. Takže tady bylo tady bylo hezky právě ukázané, jak se jednak krade a jednak jednak jsou vlastně mladí tlačení do toho, aby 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 špehovali, aby špehovali jako navá, navádění k téhle ideologii. A kradlo se pak celých pět let, až dohořívá paní vám, se kradlo. <laughs> Tam se taky docela kradlo. To, je, to je Už no. se krásně přestalo. Do dneška a ten, vlastně. A ten Vladislav, jakým brůli Petra, je vlastně zastíněný především dvěma, dvěma jinýma mužema v tom filmu. Vím, Vladimír Puchol. Vladimírem Pucholtem jako jeho jako bodrým, ale přitom vlastně taky vnitřně hrozně nejistým a zmateným, ale navenek suverénním kamarádem Čendou. A potom Janem Vostrčilem, což byl což byla vlastně jedna z největších nehereckých hvězd 60. let, potom, potom, potom se taky objevil ve všech dalších nebo v obou dvou dalších formanových českých filmech. A Jan Vosrčil tam hraje jeho Petrova otce, který právě je takovej maloměšťácky suverénní v tom, že ví, jak ten svět funguje, má jasno, neváhá dávat tomu svýmu synovi přednášky o tom, jak by se měl chovat a tak dále ale přitom je vlastně v těch je vlastně jenom takový uzamčený v těch svých v těch svých jako mentálních limitech a vlastně nedokáže se nedokáže se nad ně povzníst. Takže tyhle dvě postavy, tyhle dvě postavy Pucholta a Vostrčila, které jsou mnohem aktivnější a kradou si většinu scén pro sebe, tak ty toho Petra zastěňují a Forman se tímhle způsobem nepokoušel o nějakou generační výpověď, že by, že by chtěl říct, všichni mladí jsou takovýhle nesmělí, nesmělí, neschopní a tak dále, ale vlastně ukázal, že i tímhle způsobem spousta mladých lidí žije, přemýšlí a snaží se tak nějak zorientovat v tom světě a rozhodně je to úplně opačný obraz od, oproti, oproti všelijakým budovatelsky uvědomělým mladým lidem, o kterých se natáčely filmy v 50. letech. Vladimír Puchol byl velká hvězda. Ten, ta přirozenost, ta jeho flow, to je, to je neskutečná věc. Tady v tom Černém Petrovi je to vidět famozně. Celkově ten Černý, černý Petr, když jsme tady nakousli to cinema verité, tak to je film, který se fakt tý, jeho esenci náramně blíží. Je to hrozně takový živelný film, takový energický. Úplně na vás dechnouta, ta, ta, ta energie těch 60, takže uh, rozhodně to zavidění stojí. Ale já už bych se posunul k uh, filmu, který mám přeci jenom radši. Můžem? To chápu, že ho máš radši. Já řeknu jenom jednu poslední věc. Řeknu, že černího Petra na rozdíl od konkurzu nesnímal Miroslav Ondříček, dlouhodobý asi nejpravidelnější formanů spolupracovník, kterého si, kterého si Forman vyhlídl už během, už během studií na FAMu a potom, potom, vlastně spolu natočili většinu formanových filmů, ale v tomhle případě tím, že se jednalo o celovečerní debit, tak Forman dostal, dostal Barandova přiděleného zkušenějšího kameramana, kterým byl Jan Jemeček. To je ten, jak napsal čtyřlístek? Je to jistě jeho dvojče. A ještě jednu věc mám zajímavou: že film vyhrál na prestižním filmovém festivalu v Lokarnu, což by vám mohlo znít poměrně banálně, ale koho on tam porazil? Jean-Luc Godard, Michelangelo Antonioni dvě naprosté ikony evropské světové kinematografie, Godarda s pohrdáním, Antonioniho s červenou, červenou pustinou. S červenou pustinou a tyhle dva velikány dokázal Forman hned se svým celovečeným debitem trůfnout, což mu samozřejmě do velké míry otevřelo do koře, dveře do kořán, co se týče pak festivalových nebo festivalových uvedení a kritických reflexí těch svých následujících filmů. Vlastně, vlastně, se zároveň, zároveň v tuhle chvíli můžeme říct, že všechny e, český formanovy filmy, tedy Černý Petr, pak Lásky jedný plavovlásky i Hoří má panenko, byly úspěšní jak z hlediska recenzí, tak z hlediska různých ocenění na festivalech, tak i byly navštěvované e, navštěvovaný divácky poměrně značně a a vlastně patřili mezi divácky nejnavštěvovanější filmy československý nový vlny, která jinak vlastně spousta, spousta těch zásadních klíčových děl spíš diváky odrazovala. Diváky odrazovala a opravdu to tak fungovalo, že z dnešního pohledu to jsou filmy zásadní, protože jsou mezinárodně významný a tak, ale jako reálně je zajímavý se podívat na ty čísla návštěvnosti, protože opravdu na tehdejší poměry, kdy se do kina chodilo hodně, tak Píš spousta na těch filmů... Tři miliony diváků. Tři miliony diváků, to, byl, to byl 52. 50. rok, že jo? Já to vím. se chodilo a... ještě s nás než. Rok sem, v rok tam. Letech. <laughs> ale že, uh, že vlastně na ty filmy Československý nový vlny se let kdy zas tak moc nechodilo a byly, byly, byly spíš takový jako uznávaný, jako uznávaný, mezinárodně úspěšný, ale, ale místní obyvatele Československa to tak jako zajímalo jen tak středně. Takže uh, u těch formano, ty Formanové filmy byly jednou z největších výjimek a chodilo se na ně opravdu houfně, což se teda odstartovalo tím Černým Petrem a potom to pokračovalo. To byly takový samotáři svý doby. Ano, ano, opět <laughs> další z mnoha přilehavých analogií. Tak můžeme se posunout k láskám jedný plavovlásky. A to je film, který já mám rád. Máš ho rád? Za mě jasný Petikovat. Uh, za mě jasný V.I.M.K. Film, který se rozpadá trošku na dvě části. První část odehrávající se ve Zruči nad Sázavou, kde byly takové ty fabriky, kde pracovaly zejména ženy, což způsobovalo jejich emocionální vyprahlost. A v druhé půlce je krásná rodina Etida s, s parádními rodiči a znovu tím Vladimírem Puholtem. Tak povídej. No, Forman k tomu, stejně jako ve všech jiných svých českých filmech, k tomu inspirovala reálná událost, která se mu stala, když viděl, viděl, v Praze, jak se někdy v noci, v noci po ulici s velkým kufrem toulá nějaká mladá holka a byla to taková zvláštní situace, tak se jí Forman ptal, co se děje a ona mu vlastně řekla, řekla Pucholt je debil. vlastně řekla, že Pucholt je debil, protože jí nasliboval hory doly, aby za ním přijela do Prahy a ona potom přijela a zjistila, že to takhle snadný úplně nebude. Na základě toho potom, potom vzniknul scénář k tomu filmu, který, k, k, který tuhle anekdotu rozvíjel, rozvíjel a, a vlastně opravdu ten film tak se jako takovým zase tím šedesátkově novovlným přízlivým, nepřikrášleným způsobem e, zabývá láskou a tím, jak je to prostě ožehavý se takhle na někoho rychle upnout, doufat, že doufat, že člověka e, emocionálně i nějak třeba materiálně zajistí, uspokojí a že mu prostě ten ten vztah přinese lepší z, zítřky a potom nastává vystřízlivění, kdy člověk sleduje e, nepřátelský rodiče, který si který si tak jako nevybíravě, nevybíravě špitaj, špitaj, o tom, jak je ta holka vlastně poběhlice a kdo ví, co to všechno znamená. Vlastně. Ten film má moc hezký dialogový scény, mistrovský dialogový scény. V první fázi, kdy se nacházíme na jakési zábavě, Exceluje tam naprosto Vladimír Menšík, který samozřejmě byl herecky zkušenější než zbytek ansámblu. A sype to tam přesně tou dokonalou menšíkovskou dikcí. To je mistr tady toho hereckého projevu. Jestli nevěříte, puste si chalupáře, díl o divadle, tam to nejvíc sází. Ale fakt. Ale pak je tam druhá mistrovská dialogová pasáž v posteli, kdy se jak u stolu, tak pak v posteli hádá legendární paní z kulového blesku, která hledá sklep, Milada Mila Se hádá s Vladimírem Puchotem a panem Šebánkem. Josefem Šebánkem. Další, další z těch nehereckých z 60. let. Dokonalý v obsazení a to, jak tam na sebe řvou, že to z něj táhne jak ze sudu a že nikam nepůjde, nepůjde někam obcovat s tou slečnou, to je prostě mistrovství. To je dokonalá Dokonalý timing, dokonalý trafit od do těch hlášek, parádní energie, já se u toho řežu non-stop, já se, já se řežu a zároveň mi je malinko trapně, ale v některých jiných momentech, kdy třeba opravdu ta hlavní hrdinka v podání Hany Brejchový rozebírá se svými kamarádkami ty nástrahy lásky a to svoje toužení a tu svoji naději, tak mě je ti opravdu smutno. <laughs> – Mě ti opravdu nejen trapno, ale smutno. Já si říkám, proč je ten život tak zlej? Nebudeš... – Když jsou na sebe lidi tak zlí. – Esterko, když se tam hádá s tím svým klukem a ona mu řekne, ty seš mi fakt odporný, jdi pryč, tak to je tak smutný. To prostě, Ty se snažíš a stejně hmm? takhle prostě úklady lásky jsou strašný. Ten věk je strašný a ty lásky, jedné plavovásky tohle Tyhle bolesti a tyhle traumata, které se mi teďka otevřely, dokážou tak hmm. precizně vystihnout, že ten film obdivuju nejen co se týče té tý komiky, tady tý přímo čary, ale i co se týče toho existenciálního pocitu, který je pro mě neuřitelně silný a sytý. Hmm. Hezky to právě vystihuje právě ta scéna Hátky v posteli, která je. Uh která na jednu stranu je taková beta verze homolkovej. Prostě je vidět, je vidět ten přínos Jaroslava Papouška, který potom následně na obdobných, obdobných nahláškovaných hádkách postavil vlastně celou homolkovskou trilogii. A zároveň je tam, je tam ten formanovský nekompromisní následný střih na tu, na tu nebohou dívku, která, tohle všechno poslouchá. – v Ona pláče, řekněme si to na pláče. No – pláče. pláče, Oni rozplakali tím, jak byli zlí na ní. – Ona je nešťastná a vezme prostě svůj kusík a, do a Co má dělat? Prostě přijela, přijela do velkého města s ideálama A, a ta dráha taky dlomená. něco stojí. No. – no. No, takže, takže nelze se divit tomu, že ty recenze ještě víc než v tom Černým Petrovi zmiňovaly takovou Takovou morální přísnost, takovou. Ne, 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 jako, jako až lehkou necitlivost, řekněme si to na rovinu. Až jako vlastně jako, jako hrubou nesmlou bavost vůči těm postavám a vůči no. celé celý, celý společnosti nakonec. A, ale zase mně to právě přijde, že o to silnější vyznění to je a je to, je to prostě to, co v těch 60. letech bylo potřeba vidět a slyšet. Bylo to, do, dobře s to udělal. Uh, taky byla z toho nominace na nejlepší jazyčný film na Oscarech. Byla z toho nominace na Oscarech. Byla to Což vlastně zl zlatá, není samozřejmost. Zlatá, není, byla to jako zlatá éra československého filmu i v tom, že... To řekni, to je pravda. Že v těch letech se vlastně čtyřikrát za sebou, pokud jsem ne, nepletu, tak byli, tak se československý film dostal mezi dostal do toho nejužšího výběru nejlepších zahraničních filmů na Oscarech a dokonce to, Dokonce z toho byly i dvě vítězství. Bohužel ty dvě vítězství nebylo, ani jedno nebylo proformana a naopak ty dvě neproměněné nominace byly proformana. však on si to vynáradí. A to ono mu to naštěstí potom až tak, až tak vadit nemuselo. Můžeme no, říct že? asi, že to byl obchod na Korze, který a... netočil přímo novou uh, novovlní Autor, ale jeden z těch jejich dojenů. Točili to Jan Kadára a Elmar Klos, který, zač, který byli jako generačně trošku starší, natáčeli už od poloviny 50. 50. let, a vlastně přestože ve zesporu načichli tou novovlnou politikou, která, tu, která tu, tu československou kinematografii v těch 60. letech prostupovala, tak přece jenom jako nebývají nebo bývají řazeni tak on na okraj těch, těch tvůrců nové vlny. A naopak ten, ten druhý Oscarem oceněný film Ostře sledované vlaky, tak ten byl od Týřího Mencla uh, bylo, čili jednoho z těch vlastně jádrových, jádrových členů. Jo, ale uh, taky měl jinou poetiku než, než Forman no, tak takovou... měl, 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 A tak ono měžnou, vlastně není možný... Melancholickou. vlastně Formana s papouškem a paserem můžeš hodit do jednoho pytle, řekněme zhruba, ale, Pytel ale potom, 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 prostě má, potom máš právě Věru Chytilovou, Jana Němce, Pavla Juráčka, z nich každý měl nějaký svůj osobitý styl, kdy, není, kdy, kdy jako můžeš říct, že, že, ten styl byl političtější než ta beristická linka Formana a jeho spolupracovníků, ale přece jenom ty filmy byly každý úplně jiný. Takže, takže do, do tohohle nějak spadal i Mencel, který byl jiný než ostatní, ale v zásadě všichni byli jiní. Kolik procent ostatní. lidí si myslí, že chytlo narážku s tím pytlem blech? S tím pytlem blech? Já bych typoval, že třeba tak pět. Pokud jste to někdo chytli, proč jsem zrovna řekl takovou rádoby trapnou asociaci, tak nám napište do komentářů, řekneme vám, že jste chytrý. Tak. A že se a. vyznáte v novovlních tvůrcích. I tvůrkyních. No, To a. Je Můžeme... můžeme dál. Můžeme, můžeme dál, můžeme do, do barevné éry. pohledu na časomíru... Víme, jako, že jsme, jako víme, cítím, že... Víme, že jsme úplně v prdeli. cítím, že ty filmy, za který Miloš Forman toho Oscara získal, stín, bude muset projet tak v minutě. Takže... a má už dobrý film, jdem dál. Je to v pohodě, no. Tak už jsme v té barevné éře. Miroslav Ondříček točí s Milošem Formanem nádherný film. Hořímá má panenko. Hoří má panenko. Jeden z nejlepších českých filmů a československých všech dob. Mistrovský dílo, ohromně to obdivuju. Neskutečná studnice, hlášek, situací, gegů, který ale nejsou jako prvoplánově vtipný, ale mají takový ten satirický osten, mají společenský přesah, mají vlastně dokážou zrcadlit to trapno našich životů to, tu jejich uh, takovou tragikomičnost ale ne takovým uchceným umlouvaným způsobem ale opravdu takovým tím živým uh, fakt jako barevným nádherným člověk se zasměje člověk se zasměje sám sobě sice si asi nevyhořel nezhořel ti barák ale stejně ty situace lehké trapnosti znáš určitě si na svém pracovišti pořádal soutěž MIS. U, určitě. Sám jsem mi taky mnohokrát vyhrál tu soutěž. Takže. Ne, je to nádherný film uh, a je zasazen do, uh, do hasického plesu, kde má být vyznamenán uh, jeden slavný pán, což je jeden. Čestný předseda toho. Čestný hasického předseda zboru. hasického sboru, což je jeden z takových dramatických vrcholů. Další dramatické vrcholy obnáší právě řekl bych, improvizovaná a neúplně šikovně vedená soutěž o královnu krásy. Dalším z vrcholů je rozkradená tombola, jeden z opravdu takových těch ikonických momentů ve stylu, kdo nekrade, okrádá vlastní rodinu. To znamená taková ta kritika toho socialistického společenského zřízení a pořádku. Ale jsou tam neuvěřitelně takový nádherný postavy, takový rošafný, takový Každý ten uh, dědula dokáže mluvit svou specifickou dikcí a já bych ten film mohl citovat prostě od první do poslední hlášky. Lidem je třeba věřit. No, lidé nejsou loupí. Lidé to, nepoceňovat lidi. Nepoceňovat lidi. No ne, je to jako zde, tady zase krok po kroku, je to vokus jízlivější, zžíravější film než ty předchozí. Řekl bych, že je to asi vlastně nejzlejší formanů film úplně, že potom, potom v těch amerických filmech už se takovýhle nekompromisnosti nechci říct, nepřiblížil, ale prostě nevyrovnal. A, a opravdu, jako za mě, je to, za mě je to asi nejlepší československý lomeno český film jako já bych takový, když bych byl z pistolí u hlavy donucený k tomu, abych řekl jeden film, tak bych řekl tenhle. A to má jenom to, 71 je... minut. Co budeme dělat no. ty další dvě hodiny? No, pak se to dá samozřejmě dát do dvojprogramu s belou jo. tarem a tam no. už tu stopáž nějak nahoníš, že jo? Ale prostě ti ale... to přijde takhle jako úderný... Je mi to vlastně vížný. úderný, je to, je to takový vlastně v lesčem doslovnější než ty předchozí Formanovy filmy v tom, že ta, že ta lidská malost a ty slabosti tam nejsou jenom tak naznačený v nějakých scénách a v tom, že někdo je kvůli tomu, tomu třeba smutnej, ale že je tam vyloženě i těma hláškama pojmenovaný ty problémy a a vlastně ta jako obludnost toho maloměšťáckého smýšlení, tak to tam je vystižený tak drcujícím způsobem, že víc než těch 1,70 minut to ani nepotřebuje. Vole, já bych to, já jo, bych to tak, nenazýval v to... obludnosti, já mám ty lidi rád. Máš ale rád. fakt je mám rád. A jako jo, tak protože, Díte, jak tam ten je vtipnej, jsou jako tam my? ten je pustý, no, tam tyť, ten je kápo. Ale, ale, právě, ale jako obludnost, kterou zároveň vidíme v sobě samých, že jo, když prostě když no no i ty se občas na sebe musíš, musíš podívat a hlavně po ránu podle mě tyhle chvíle přicházejí když si řekneš ty vobludo. Dobře, a když myslíš nemáš na výběr, no? No je to úžasný film. Je to napěchovaný od poslední minuty od první do poslední minuty. A právě to jak on tam dokáže vytvořit z ničeho neuvěřitelně vtipný scény, který ale zároveň trošku třeba buď dloubaj pod žebra, nebo nich vyloženě mrazí. vys, to, jak tomu pánovi hoří barák mm. a oni řeknou, dejte toho blíž, blíž, ať mu není zima. To je prostě to je tvrdý. Právě a to je něco, ale co by v tom Černým Petrovi takhle naplno řečeno ještě nebylo. Ale, ale, tady už je to ukázaný, řečený a člověku, ne, a člověku, jako o to víc, když se na to dívá, nezbývá, než udělat takový... A ah, jako víš že, víš, že, ta situace, i když to řada těch lidí, kteří se jí účastnějí, nemyslí nějak špatně, takže se vlastně děje něco jako hrozně, hrozně příšerného. Hmm. Film měl obrovský mezinárodní úspěch, Není divu, ne kusy, na své kvality, ale i to, že Forman už byl zavedený mezinárodní tvůrce. Ne, nesklidil v obrovské ceny v Cannes, protože tam vypukly studentské bouře a filmaři podpořili protestující Říkám to správně, ne? No, filmaři vlastně zrušili festival no. v Cannes v průběhu, jakožto, protože tím, že ho označili jako buržoázní zábavu. To říkám. A, a v, což bylo pro, nejenom pro hoří má panenku, ale pro československý film osobně hrozně smutný okamžik, protože v hlavní soutěži festivalu v Cannes se ocitli i všichni dobří rodáci a oslavnosti a hostech, myslím, byli tam, tam my jsme 100% triumfovali. filmy tři český filmy, z nich jako všechny měli dobrou pozici na to, aby uspěli a, a možná pokud by tam hoří má panenko vyhrálo festival v Cannes, takže ta jeho pozice na, tu, na, na, ty Oscary by se, by se ještě zlepšila. Ale Nevadí, to, to, by, to je jedno, to je jedno. Ale, takže to, to vlastně Forman v té době cítil, jako, že mu bylo opravdu ukřivděno, protože ti uh, francouzští filmaři, což byli jejich osobní přátelé, takže vlastně jakhle způsobili, způsobili to, že ten festival, festival v průběhu skončil a nikdy, nikdy nebyly rozdány ceny a tak dále. No, v srp... a zá... no? V srpnu 68 přijeli tanky. Uvědomuji si to. V srpnu 68 přijeli tanky, no. To bylo na jaře 68, no. ten festival v Kán a potom v srpnu přijeli tanky. Vypadalo to, že Forman bude přesto točit v Americe. Ale vypadalo to, že to bude jenom jeden film, ale samozřejmě my víme, že pak už věděl po tom jednom filmu, který teda, kdo ví, jak nedopad, že když by se vrátil, tak už by ho nepustili. Ten by skončil někde buď zavřený, za hranicema, vlastně před hranicema, anebo možná ještě hůř, ale. To je všechno právě z, uh, věci, které provázely start toho amerického odbudují, který představuje film Taking Off, kam on se snažil vlastně přenést tady hmm. tu energii těch svých uh, českých filmů a v podstatě se záhy ukázalo, že narazil. Ten film je často obdivovaný, uh, má spoustu zastánců, myslím si, že jeho kritický i historický renomé roste během času, ale já se přiznám, že ho mám za opravdu asi. Jeho takový z téhle éry nejslabší snímek, že ve mně úplně nedokáže rezonovat, úplně mě nestrhává a nejsem jeho fanoušek. Byť jako, přijde mi, že ten ta srážka s tou americkostí, s tou českou ne. jízlivostí a zároveň takovou energií, kterou jsme tady vylebili, že to prostě úplně do sebe nezapadá a výsledkem je takový podivný patvar. On sám, on sám Forman říkal, že vlastně v Americe chtěl Prvů natáčet ty filmy tak, jak je natáčel v Čechách, protože to prostě bylo to, jak to uměl v té době. A, a i když ten film se teda setkal s částečným úspěchem, že třeba opět na festivalu v Cannes vyhrál velkou cenu, nebo cenu poroty, nebo prostě nějakou jako nehlavní, ale, ale důležitou, důležitou cenu, tak stejně vlastně v amerických kinech pop pohořel naprosto a ani ty ohlasy obecně nebyly, nebyly kdo ví jak nadšený, takže, takže důsledkem toho bylo, že se Forman odstnul na mizině a, a byl vlastně v takový depresivní poraženecký náladě, po který se do toho Československa vracet právě že nechtěl, že on tam, ona ta jeho emigrace ne, neprobíhala nějakým, nějakým Dobrodružným způsobem. On vlastně v tom roce 68. No, u machine. Když, Když. jakou no. V tom roce 68, když sem přijeli tanky, tak on právě v té době byl v Paříži a domlouval podmínky svého prvního amerického filmu a měl, měl to jako schválený. Režimem, měl regulérně výjezdní doložku, výzum a tak dále. A, a pot, potom natáčel ten film v Americe a pak se vracet nechtěl. Chtěl tam udělat ještě ještě nějaký film, protože nechtěl se vracet z Ameriky ne, neúspěšně. A na tomu bylo řečeno, že mu, že mu Československý stát to eh, pracovní, filmařský eh, výzum prodlouží, ale že si pro něj musí přijet zpátky do Československa, v čemž on dobře cejtil dobře cítil nějakou režimní lišáckost a věděl, že už by se, už by se do té Ameriky nedostal, takže potom už regulérně emigroval a už tam, už tam v té Americe zůstal. A jak se mu žilo? Jak se mu žilo, no. na, to, na to ve, všech, ve všech, těch dokumentech, dokumentech vzpomínal, jak v New Yorkském hotelu Chelsea živořil, nem, neměl žádný peníze a jenom Půl se roku tak, nevylezl ven a jenom Nevylezl ven, jenom spal. prostě depresivně spal a, a vlastně pohyboval se trochu v té umělecké sféře, seznamoval se s různými lidmi a doufal, že, že se mu podaří nějak takhle zákulisně dostat k nějakým zajímavým projektům a... – Ještě řekni a to, podařilo, je to ještě taking může... off, nějaký svůj vztah k tomu. Hmm. Um. No, The Taking Off má několik vlastně zábavných scén, už, už vlastně na začátku, jak tam je, jak tam je zase e zjevný odkaz na konkurs, kdy, kdy tam je oprav opět e montáž těch zpěvaček, který společně dohromady zpívá jednu písničku, dojemnou skladbu tam zaspívá Kitty Bates. Kitty Bates, ano, děkuji. <laughs> Katy Bates v té době ještě neznámá a formaný vlastně objevil. A potom vlastně i to závěrečný, i to závěrečný vyznění, kdy, který sice není nějak, kdo ví, jak úderný, protože ten film, ten film nemá nějaký vyloženě dramaticky završený konec, ale je vlastně zajímavý v tom, že až prostřednictvím toho, že se rodiče musí nějak postavit k tomu, že jejich děti se stávají hippíkama, utíkají z domovů a žijou nezřízeným životem, tak vlastně až tohle zjištění a snaha se k tomu nějak postavit, těm rodičům taky otvírá nějaký, nějaký dveře do netušených možností, ať už je to uh, pití alkoholu, uh, hulení marihuany a tak dále, že si prostě konečně něco vyzkoušej a vybřednou z těch svých maloměšťáckých stereotypů, který Forman nepokrytě Kritizoval už v těch československých filmech, tak vlastně až tímhle závěrem ty rodiče a děti k sobě můžou najít cestu a otevřít nějaký mezigenerační dialog, což je vlastně zajímavý, jenom je to spíš taková myšlenka, ke, ke, ke který se člověk dobere v hlavě zpětně, spíš než by mu to ten film nějak sympaticky úderně naservíroval. Takže to, to, byl asi taky ten kámen úrazu pro ty americký diváky a Forman si v tu chvíli uvědomil, že, že jestli chce být úspěšný, tak musí natáčet jinak, než jak natáčel v Čechách a přistoupit obecně k tomu filmovému médiu velmi odlišně. On to byl chytrý pán. On byl takový přizpůsobivý, Pragmatik v tom dobrém slova smyslu. A to je, no, a ta, tam, se dá, tam se dá vlastně říct, že na rozdíl od uh, řady jiných filmařů Nový vlny, který, jak jsme tady říkali na začátku, tak uh, v těch 70. letech se tak jako protloukali leciak, tak vlastně Forman uh, neměl až takový problém opustit ty režijní a filmařské metody, na který byl zvyklej což by z nějakého úhlu pohledu šlo brát jako nějaký jako ústupek nebo jako zradu jeho umělecké... Kdyby to udělal Lantimos a tak se zabiješ. E, přesně tak. No, tak Lantimos to dělá malinko, ale ještě to dokážu brát. No. Ale jako dá se to chápat jako nějaký ústupek uměleckým ideálům, ale zároveň formance pak ani v mnoha rozhovorech netajil tím, že nemá že vlastně nemá nic proti Komerčním filmům, že prostě to, co v Československu v 60. letech natáčel, byl důsledek toho, že se v té době nebo v tom prostředí, ve kterém se on pohyboval, takže se ty filmy natáčely tímhle, tímhle způsobem a že to bylo, to bylo to, co dělalo ty filmy úspěšný a že on vlastně chtěl, aby, aby na ty filmy přišli diváci, aby byly komerčně úspěšní. A, a tak vlastně neměl ani uh, moc problém s tím se potom v té své americké tvorbě přizpůsobit tomu, co ta kinematografie vyžadovala. No a samozřejmě, jak jinak trefit ty silné americké příběhy, které zarozenují s americkými diváky, než se opřít o úspěšné, chytré, dobře vystavené literární předlohy. A tím začíná dlouhá era forma na adaptátora která samozřejmě hnedka našla svoji vrcholnou podobu a v tom, že se podařilo skvěle zpracovat románovou předlohu Kena Kýsiho Vyhoďte ho z ven do filmu, který se mne přelet nad kukačím hnízdem. Dlouho si s tím nevěděli producenti radi, rady. Ty producenti nebyli nikdo menší než Michael a Kirk Douglasové. Saul Saul Zenz, potom, Saul Zenz potom pravidelný legenda producent Formana. Uh, hollywoodského producentství. A um, Formana, Forman nebyl jejich první volbou, jestli se nepletu. Uh, nebyl, no on se ten film už se, už vlastně se o jeho sfilmování mluvilo od té doby, co ten román vyšel, což bylo někdy v roce 62, ale postupně, postupně od toho projektu odešlo několik režisérů, ale ne, Nespomínám si kdo, ale především, především, tam potom narazili na formana tím způsobem, že byl levnej. Protože, protože po ne, neúspěchu taking off byl spal v tom hotelu a spal nevím, v v tom hotelu a, a právě dostal se k němu tenhle scénář, producenti na něj přes známosti narazili a i když by asi i když by asi chtěli na filmování týhle, v té době už velmi <kly> v té době už velmi oblíbené oblíbený americký látky, by asi bývali chtěli známějšího a úspěšnějšího režiséra, tak Forman byl takovou variantou, která nevypadala úplně špatně a zároveň, zároveň byla dostupná jak časově, tak finančně. Michael Douglas hlavně vzpomíná, že ho oslňovala ta režijní explikace a ten výklad, co Forman okamžitě při prvním setkání dal, jak do toho byl zažraný, jak dokázal popsat silné stránky té látky, která, jak on ve všech těch dokumentech rošafně dělá, tam máte tu vrchní sestru, Zároveň tam máte toho svobodomyslného Jacka Kousna, tak on to vlastně bere jako takovou analogii mezi tím krutým systémem, tou komunistickou zvůlí a tím, jak zahřezává ty svobodomyslné, které právě reprezentuje postava Jacka Koosna tehdy už velké herecké hvězdy, neuvěřitelného hereckého dynamo, herecký dynamo, takový ten živočišný živočišný projev, uh, plný energie, uh, skvěle funguje i v dubbingovém podání Borise Reznera. Zároveň, zároveň to, že do toho projektu přistoupil Jack Nicholson, tak díky tomu se bojnásobil rozpočet. Takže... Tady padl na honorář Jack Nicholson. Tady... <laughs> to vlastně nevím. Ale, ale, no ale minimálně, minimálně tomu uh, projektu dodal tu jako hvězdnou, hvězdnou stopu, díky čemu se o tom mluvilo ještě víc, ale je jasný, že je to vlastně první z celý řady filmů ohledně toho tématu, který jsme říkali na začátku, ze kterého už Forman vlastně až do konce kariéry a života téměř už proti systému vstoupil. Nějaký jako silný individuality, která se snaží bojovat proti Nějak zakonzervovanému, absurdnímu systému, který, který se akorát snaží veškeré individuality potlačit, zadupat do země. Jehož právě vynikajícím zhmotněním byla Louise Fletcher v roli vrchní sestry. Ano, to je zlá. Je taková, má sice hezký výraz ve tváři, ale vidíte, že je to samotný že je to samotný zlo. Teďka jsem koukal na nějaký memy, kdy jí dávají vlastně za pravdu, že je žena, která tam dokáže udržet pořádek a všichni ty ostatní otrapové tam dělají bordel. A že jako dobře, že na tu lobotomy uh, on ten, občas dojde. On ten film samozřejmě bývá, bývá často zmiňován jako mezi uh, filmama, uh, který nějak vypovídají o psychiatrických léčebnách nebo o psychických onemocněních, ale vlastně z tohohle pohledu ten film moc dobře nefunguje, protože ten obrázek, který, který říká o léčebně nebo o těch, jeho, o těch, jejich jednotlivých chovancích, tak je takový dost jako z medicínského hlediska jako špatnej a opravdu, opravdu ta brkní sestra se tam z určitého úhlu pohledu snaží o něco, co je v té léčebně docela důležitý. Ale, držet ale, řád a není režim. Ale samozřejmě, pokud se, na to jako, pokud se na to, díváme jako na metaforu opresivní společnosti, která potírá nespravedlivě, potírá individualitu, tak, tak to samozřejmě funguje výborně a rozhodně není náhodou, že Miloš Forman jakožto rodák z východního bloku dokázal, dokázal v tomhle jinak velmi americkým románu najít, jinak americkým románu od tématu právě osobní svobody a tak dále dokázal najít i nějaký přesah, který byl vlastně mezinárodně pochopitelný a úspěšný. Je to, myslím, příklad opravdu dokonale mistrovsky zrežírovaného filmu. Ten film je ve výsledku zábavnější než ta předloha. Je opravdu funguje z velké části jako komedie s tím, s tím nespoutaným středobodem ve svém centru. Jack Nicholson tady má neskutečný charisma je zajímavý, jak se pracuje s jeho postavou, kdy dokonce vlastně někteří lidé můžou pochybovat, jestli opravdu není blázen. Můžou i pochybovat o tom, jak to bylo s těmi jeho sexuálními delikty, které jsou bagatelizovány během filmu. Ale to jsou věci na trošku jinou kritiku. Tady to opravdu funguje jako takový ten povznášející film, který perfektně vás dokáže rozesmát, dokáže vás nadchnout ve výbuších nějaký naděje, dokážete se u něj cítit napjatý a neopak, nebo vás naopak strašně zmrazí a zdrtí nějakou tou svojí bezvýchodností. Je to film opravdu precizně vedený a nedokážu si představit, že by ho šlo natočit líp. A je v tomhle směru neuvěřitelný forma novomistrostí, že přestože se posunul jak stylem vyprávění, tak tou formální stránkou, a stejně dokázal zase vytvořit něco dokonalého. Hmm. Zároveň s tím, Jackem, s tím obsazením Jacka Nicholsona jsi mi ještě připomněl, že tady je, to jeho, tady je ta jeho role opravdu geniální a pro něj ušitá na míru, protože jak potom o, o pět let později u adaptace osvícení si Stephen King stěžoval, že mu tam Jack Nicholson vůbec nesedí, protože vypadá jako blázen už od začátku a tím pádem jeho rozpad osobnosti není tak, není tak zajímavý a šokující, jak by se to jak by se to autoru literární předlohy líbilo, tak tady v tomhle filmu opravdu to, že ten Nicholson působí tím svým expresivním bláznivým dojmem a tím pádem znejšťuje diváky ohledně svého duševního zdraví od začátku do konce a nevíme, co si o něm myslet vlastně, tak Což je vlastně další z, další z takových motivů, který se u těch, u těch formanových silných individualit opakoval i v dalších filmech, tak tím vlastně tomu dodává takový napětí už jenom, už jenom z toho, že sledujeme tu jeho postavu a nevíme, prostě nejsme si jistí, o co mu jde, z jakýma jaký má motivace, záměry a tak dále. A dodává to tam takový sympatický prvek tajemna. Během pár let z jedna v hotelu Chelsea na vrchol. Miloš Forman se dočkal ohromných kritických ovací a dokonce se mu podařilo v extrémně nabité konkurenci ovládnout Oscarový ceremoniál. dostal Jak dostává ty pěti od vás na ČSFD, koukám, že je to v top 5. tak to dostal i Oscarový pěti kualt, Takový to, co zvládli třeba Mlčení jehnátek a další významné filmy, to znamená no. film, režie, scénář, herec, herečka. Zvládlo to mlčení hňátek a zvládnul to už jenom jeden další film. Jo. A to uh, slavná romantická komedie Franka Capri St Stalo se jedné noci. Stalo se jedné noci. Tak a jinak, jsem viděl. A jinak vlastně žádný jiný film, kromě Stalo se jedné noci mlčení hňátek a přeletu nad kukačím hnízdem dosud tohle Big Five Oscarový neskompletoval. Ach to, mm -hmm. no vidíš, Takže... jak je dobrý. Fascinující je i, jakou konkurenci dokázal Forman porazit. Když se podíváte na seznam těch nominantů, je v kategorii nejlepší film, tak nejlepší režie, tak tam máte takové bezvýznamné filmy, jako je Barry Lyndon z Kubricka, Psí odpoledne uh, Sidneyho Lameta, Robert Altman a jeho Nešvil, asi nejslabší, uh, Felíny s jeho Amarkordem a ještě... Takový malý filmeček jménem Čelist. Ano, Rizí... Uh, rizí letní blockbuster, který se stal naprostým fenoménem čelisti. No tak to je krásný, když je porazí tady chlapec z Čáslavy, sirota. Ale i takové... I Kdo takovéhle tady? příběhy píše život a i takovéhle příběhy píše světová kinematografie. A prostě Amerika otevřela svou náruč migrantovi, a Michael Douglas dostal Sošku za nejlepší film. To je zkrátka, kterou jste čekal. No ale samozřejmě Forman už neživořil nikde v hotelích a nebyl v depresi, už byl na vrcholu světa, jak James Cameron, I'm the King of the World. Takže nádherný příběh, který ale zdaleka ještě nekončí. Ještě máme hodinu, dvě minuty ty vole. Měli bychom to fakt nějak zrychlit, jinak se zabijeme. Musíme, no. no a dalším filmem byly Vlasy. Ty taky moc nemám rád, Čověče. Nemáš rád? Ne, to je. to, to staking of si to nepouštím. Vlastně jsem si pustil teďka znova, abych. Já jsem napsal takový notoricky známý tříhvězdičkový komentář o tom, že cením hudbu, ale vlastně mě míjej. A ten komentář se stal notoricky známým tím, že ho někdo vykopíroval a ho do maturitních otázek. Z češtiny nebo z něčeho takového. Takže jsem byl za čuráka před celým národem. Ale... Aby měli maturanti za úkol tam logické a gramatické chyby. Ne, jmenujte debila, který to, to napsal. Civál. No, ale stalo se, já už ho samozřejmě smazal mezi tím, ale s tím poselstvím si vlastně to poselství moje mi přijde směroplatný, že mě ten film jako nestrhává a nestrhává mě z jednoho důvodu. Samozřejmě je to protiválečný film, je to film o srážce vlastně zodpovědného člověka s rozevlátým hipíkem. Je to o té svobodě, o té Americe, o velkých otázkách, ale zároveň pracuje s samozřejmě fantastickou hudbou, s fantastickým hudebním doprovodem odvozeným z velice úspěšné předlohy, ale zároveň já si myslím, že v žánru muzikálu, to uchopení je pro mě neuspokojivé. Já se, samozřejmě ta kamera se jakoby na svou dobu poměrně hýbala, ale mně přijde, že se hýbe teda hodně málo. A co se týče choreografie a zpracování tanečních čísel a pěveckých, za mě je to prostě slabota. Za mě je to prostě trošku uchcený. Mně to přijde, že je furt někam namířená kamera, tam brečí nějaká černoška a zpívá, jak je smutná, že její chlapec šel píchat někam jinam. Jako mě to fakt z hlediska, když to dáš... Vystihl si poetiku celého Formanova sdělení. Ne, když to dáš do kontextu na jedné straně zpívání v dešti, na druhé straně La a tady někde vlasy, tak jako mně to přijde vlastně muzikálová trošku bída s nádhernými s nádhernými písněmi a silným poselstvím. Promiň. No, já taky ne nemůžu říct, že bych si ten... Tří a bída, takže si ten... Bude super, jako. <těk> nemůžu říct, že bych si ten film vyloženě aktivně často pouštěl. Pouštím si ten závěr, ke kterému ještě něco řeknu, ale že ten film mi přijde vlastně zajímavý tím, že navzory tomu, že se jedná o ryze americký téma, ryze americký žánr, tak se kterým neměl forman žádný filmarský sk... Koušenosti. takže ten výsledek je důstojný, je jako docela zábavný, ne tak, aby si to člověk pouštěl furt a ne tak jako jiný Formanovi filmy, ale vlastně s tím nemám problém, docela mě to baví. Je tam vidět zase, že si, že si, že si forman z toho tématu opět vytahává nějaký motivy, který ho zajímají, že jo? Ostatně, ostatně už na konci 60. let, když se když byl v, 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 Americe domluvat ten svůj první film, tak vlastně chtěl, chtěl aby to byly vlasy, chtěl vlastně sfilmovat ten broadwayský muzikál, který ho nadchnul, ale v té době, jako v tom jeho postavení se mu ještě nepovedlo obstarat práva, takže právě potom přeletu, po tom jeho úspěchu, kdy už si, mohl, už si mohl udělat v podstatě, co se mu zlíbilo, tak si konečně splnil ten svůj dekádu, dekádu starý sen a, a ty vlasy natočil a jako chápu, že ten film měl ještě se tak trochu minul tím tou, tou dobou vzniku, že jo, kdy na tom konci 70. let ještě ta ještě ta větnamská válka bylo a era hippies, jakože to bylo pryč, ale ještě to nebylo jako tak pryč, aby to bylo nějaký zábavný retro, nebo aby na to šlo mít nějaký vyhrocený nebo nějaký Zajímavý pohled jako na nějaký historický období. Takže prostě spousta těchto okolností tomu nepřála, ale co to teda za mě uh, posílá mnohem vejš, než na tři hvězdičky, je ten závěr, je ta závěrečná montáž. Což je, podle mě, což je pro mě jeden z nejsilnějších závěrů filmů všech dob. ta kamera, co letí pryč? Myslím jako celkově tu, tu závěrečnou písničku The Sunshine In a s tím, jak je tam, jak je tam ta uh, montáž, jak uh, co se stane s, s těma dvěma hlavníma postavama. Já to jako nechci říct to. naplno. A, to opravdu mi přišlo jednak jedna, která tou, samozřejmě, jak si říkal, extrémně dařilou samou sobě silnou hudbou, která je podkreslená těma obrázkama, které fungují jak na, na, symbolický, tak na jako konkrétní vypravěčský úrovni a pomocí několika minut se tam se podaří ten příběh naprosto absolutně silným způsobem ukončit a to je něco, co si, tak, co si tak, dvakrát za půl roku si pustím a, a potom, potom jsem jako naladěnej, naladěnej dalších pár hodin na, nabitej, nabitej en, energii. že takže... jdeš jako nastoupit do armády. Že chci na, na, narukovat a... <laughs> Skoro <Skurující>, si že <laughs> Dobře. Uh, ale, no, takže... Tak ten soundtrack je nespochybnitelný a je to samozřejmě ten důvod, proč my tady možná brbláme, ale pro strašné množství lidí je to formativní, zásadní film jejich mládí. Je to navíc film, který právě tím, jak přišel o deset let po hippies, tak možná neměl takový kritický ohlasy, možná nenaplnil očekávaný, spojený s Formanem jako tou next big thing Hollywoodu, ale vlastně tu esenci těch hippies dokázal zachytit zase pro ty další generace. A ty si to zase můžou pustit a říkat si Mami, podívej, jak jste prcali za mladou babi. Jak jste prcali v New Yorku, a bylo vám to úplně jedno, kdo s kým. No a, a to, to je cený. Ten film je když si podívám na časofodeo, vidím, že 300 nejlepší film a 200 nejoblíbenější, tak co mi to tady vůbec jakoby, jaký náznak kritiky sem vnášíme, když to je sukces. jako kolik filmů ve filmografii máš takových? že jo, jak bych no. řekli kolem No, ale... navzory navzdory nějakým pochvalám lehkým, tak to kasovně ani Oscarově, ani nějak jinak zas takový úspěch nebyl. Dobře, tak já to ty vole pochválím, aby jsme mohli... Ne, ale jako jenom vlastně říkám, že řík jako já oproti... Jsem to řík. No, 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 tak. Dobře, tak... Já jsem chtěl končit. Chudák Miloš to poslouchá a říká si Doufám ty vole se, vlasy respektovaný a my to tady haníme. No ale je to, je to zajímavý film, puste si ho a uh, třeba dáte víc než mi ty tři hvězdičky. A ty dáváš čtyři, ty jsi spokojený. No, no. Pro tebe je to silný. Jo, jo. Jdeme dál. Film, který jakoby jak to říct, a neurazy. No. <laughs> Zvlášť potom. <laughs> tak se, spolu s Taking Off je to vlastně asi nejzapadlejší film, ne? Ragtime? Můžu to tak říct, Rectime? Uh, z těch amerických, no to, ještě s Malmontem. To je jako, nevím, jo. jako, ale, ale no, ten to se tak asi střed, zpětně. jaký ty schody. Teď, ten se asi zpětně dočkal většího uznání. No, Adaptace se, uh, předlohy E.L. Doktorova, která zase pracuje s tématy a motivy, které dalece přesahují příběh jednoho člověka. Ten příběh jednoho člověka je černojský sympatiák, který najde, to se ti stává běžně na svém autě hovno. Bohužel tehdy ještě neměl střechu, takže to najde přímo na té Mohl by si říct, ano, zlí běloši se ke mně chovají jako čuramedáni, a on řekne, ne, teďka už byla překročena čára, já prostě neustoupím, zaříte, ať mi to kurva někdo vyčistí, nebo to tady je rozjebů celý. No a o tom je ten film, který je velice takové blištivé retro, uh, blištivé doslova, protože když se podíváte na kameru Miroslava Ondříčka, tak to se bliští někdy teda na můj vkus až moc. Mě tady ten jeho vizuál, který je hodně postavený na takových těch světelných paprstích, po něm mi neimponoval, ale uh, kdo jsem já, abych mohl soudit mistra? Ale ten film jakoby, taky se nesetkal úplně s, s jednolitým přijetím, ale ty to rozebereš víc a já si mezi těmi vezmu Mikinu. No, ten film čelil vlastně od začátku problému, že ta literární předloha byla hodně taková rozvětvená, románově epická, rozkročená mezi spoustou postav a vytvářela takovou mozaiku rozmanitých příběhů z počátku 20. St 20. století. A vlastně to všechno nebylo možné. Jako dneska by se na základě tohohle románu natáčela 8 nebo 10 hodinová minisérie, ale v té době udělat, udělat, z toho, udělat z toho film, jakkoliv ten finální střih měl nějak dvě hodiny, nebo něco takového, tak e, e, vlastně bylo hodně složitý a Forman se svým spoluscenáristou, myslím, Michaelem Bellerem, nebo... Michael Weller, Michael jediný Bellerem. kreditovaný scenárista. Jediný, no, on se, on se Forman na těch scénářích nějak podílel, ale jasně tak se scenáristou Michaelem Bellerem vymýšleli, jaký ty příběhy, jaký ty příběhy sfilmovat, na jaký se zaměřit, jaký naopak úplně odseknout a mám právě říkal, že ten příběh toho, toho vlastně slušného, nebo tak jako, takový, takový, jako trochu uh, kvůli... Otravnýho. Ne, ne, ne. Kvůli... toho černožskýho pianisty, který vlastně kvůli tomu, že ta rana piano je takový nejistý, nejstej biznis, tak má, tak uh, vlastně zpočátku řeší, že vlastně opustí svoji těhotnou přítelkyni, nebo svoji přítelkyni, který se má, každou chvíli a rodit miminko, takže on jako není nějaký jednoznačně kladná postava, která by se chovala dobře, ale vlastně, když se mu podaří najít nějakou stálou práci, tak se vlastně k tomu miminku a k té partnerce chce přihlásit, jo? takže jako je to takový neúplně jednoznačně kladný, ale v zásadě, jo? v zásadě je to kladná postava a že právě ten moment toho, jak se mu, jak se mu parta takových buranských, běložských, dobrovolných hasičů vykadí na sedadlo jeho, jeho auta, novýho a blízkanýho, tak a on to právě chce nechat vyčistit a ten policajt mu říká, ne, prostě s tím se musíš smířit, takhle, hold, takhle se hold věci mají. Learn to like it a on řekne jako ne v žádném případě a neustoupí, tak to byl zase ten formanovský moment té silné individuality, která se chce vzepřít proti tomu, jak nespravedlivě ty věci okolo, okolo, ní fungují a nehodlá se vlastně s tímhle smířit. Takže z toho se nakonec stal takovej, z toho se nakonec stal hlavní příběh toho filmu, ale vlastně pro většinu lidí je z pochopitelných důvodů docela problém, že tohle se Tohle se stane a naplno rozvine až po hodině toho filmu. A do té doby převážně do té doby převážně sledujeme, sledujeme nějakou uh, bohatou rodinu a, a uh, bohatou tanečnici bohatou a jejího manžela. Prostě sledujeme nějaký úplně jiný příběhy, který potom. Lehce ještě v té druhé půlce jsou, ale už na nich není taková pozornost. Což zase přesně dneska, kdyby to byla miniserie a o každý z těch postav by, by vznikla jedna epizoda, tak by to nikomu nepřišlo zvláštní, ale na úrovni toho nebo na, ve formátu toho jednoho filmu, který by měl být nějak ucelený, tak tohle prostě působí jako matoucím, rozstřeleným a nepřehledným dojmem. Takže Jestli on se na těch Oscarech nespřál s Outmanem? A neřekl si, budu točit jako on trošku. No, tenhle film právě Roz, měl rozbíhavé hrady z písku. Tenhle film právě Altman natáčet původně měl no, dokonce, děká. takže říkám. <laughs> Takže, mě nebobím no. Ale uh, já bych dneska bych stříhal, co ti budu říkat. Jako těch 150 minut, to je, to je moc. Je to moc. Ty, ty, hodně... ty bys to natáhl do té miniserie. No jako já bych se nechtěl dívat na minisérii, ale jako film bych to natáhnul klidně. To by před... mi nevadilo. Každopádně je tady vidět ta nová virtuozita, co se týče práce s kostými, co se týče práce s dobovými kulisami, to, je jak vlastně vedení herců, a to jsou všechno momenty, které nejenže zajišťují, že ten film rozhodně stojí za vidění a je významný nejen tím svým poselstvím, o tom, že se nemáš vzepřít nějaké nespravedlnosti, zjevné nespravedlnosti, se kterou nic neuděláš ale pomohlo mu to, to, nasměrovat i k tomu jeho mistrovskému dílu, k tomu opus magnum, ke kterému bych přešel, jestli tady nemáš nějakou strašnou pikošku. Já bych dodal jednu věc, že Rektaň si vysloužil osm nominací na Oscary a pět nominací na Zlatý globy, ale nedostal žádnou sošku ani z jednoho předávání. Něco Takže jako šoši. to je takový vypovídající. Dobře. Uh, no a pak už se bělo do Prahy. 1984 před 40 lety měli jsme natočit nějaký tučný výroční speciál. Takže si to asi dneska všechno nevystřívíme, ne. Film, který se jmenuje Amadeus. Uh, bolševici, pohlaváři, ucítili vůni valut a dovolili, <laughs> <laughs> aby se ten uh, příběh největšího skladatele hudebních dějin Wolfganga Amadea Mozarta, aby se točil tím zběhlíkem Formanem v krásné Praze, která samozřejmě do velké míry imituje, uh, imituje klasicistní Vídeň. A uh, tím pádem se mohl tady ten velkofilm, ten opravdu historický životopisný spektákl, Točit v Praze na základě velmi silné předlohy. Forman opakuje dost často a dost rád, že příběhy o skladatelích ho nebavili, protože často je to taková ta školomecká, kde nějaký prostě starý pán kouká do krajiny a do toho hraje ta jeho nádherná hudba, často ne tak nádherná jako u Mozarta, ale předloha Petra Šefra, který hmm. pak i pracoval na tom scénáři, ho natolik uhranula. Samozřejmě o úhranu a na základě toho, že je celá vycucená z prstu. měli <laughs> od někud hůř, protože uh, chudák pan Salieri, že jo, významný skladatel, co by jsme dali za jeho hudební talent, tady z něj udělají teda úplnýho průměrňáka, který žárlí na toho bohem obdařeného, muzou políbeného Mozarta. Ale vytváří to skvělý kontrast a konflikt. A díky tomu to funguje jako ta dramatická věc. A díky tomu je ten film uh, pak tak strašně dobrý. On zároveň není úplný průměrňák, nebo ono to bývá často zmiňovaný, jakože je to ten střed geniality a průměrnosti. A zároveň ten Salieri jakožto dvorní skladatel Josefa II. nebyl jako průměrný. Že, že, to ří Na říkám. tu svoj... Teď o tom hovoříme mnoho. Jak to? on říkal průměrný. No, ale já jsem říkal, že ta předloha je no. v tomhle jo, no to jo, to jo. A vytraže, myslím, nás No ne, ne, ne ale já myslím v tom filmu vlastně, že on jak no. i vlastně mezi těma skladatelama té doby je dostatečně nadprůměrné, aby se zdálo, že, od tý, že k té genialitě nemá až tak daleko. tak to myslíš. No, ale, ale zároveň... často se říká, že je to souboj s no, říká, říká, interpretace je Proto, proto říkám, že se to říká. A proto říkám, že já to říkat nechci. A proto říkám něco jiného. Dobře, že už je a... Poláková. Prosím tě, kdo to tak říká? a <laughs> tak se to tohle to ví teda. Tohle se, tohle se, tohle se ví, že je to genialita proti průměrnosti, ale co říkám já, co mi přijde ještě zajímavější od trošku, nebo pohled, který tomu dodává ještě takové jako takový smutnější vyznění, je, že ten Salieri vlastně byl dobrý, dostatečně dobrý na to, aby jako chápal to, jak ta Mozartová hudba je nadčasová, aby to vlastně chápal líp než většina, většina lidí v té době. A o to víc, Ho sralo a naprosto jako vnitřně zžíralo a ničilo, že navzdory tomu, že se že byl oddaný Bohu a vlastně takovej jako, takový jako, takový správný člověk, dělal všechno tak, jak by měl, takže stejně týdle úrovně kvality nedosahuje a že ten, a že ten Bůh radši tím talentem obdaří takového mladého bocasa, jako je ten Vol Wolfgang, který se neumí chovat a vlastně nic moc ho nezajímá. Směně a jenom tak... se, prca. A jenom tak, jako, jenom tak jako z hlavy z dlouhé chvíle vystřelí miliardu uh, geniálních hudebních motivů, na který, který ten Salieri musí v, po, tu, t, v, po tu tváře po nocích smolit a stejně nedosáhne takovýhle kvality. Ale, ale to, že on si toho vlastně dokáže všimnout, na rozdíl od spousty lidí z toho okolí, to z toho dělá ještě vlastně takovou, takovou uh, smutnější, smutnější a osudovější podívanou. Ten film se stal vrcholem světo... Vrcholem světového zářezu... Skr... Ano, ano. Ten film se stal vrcholem. Tak to asi cítil Salieri, když sledoval toho Mozarta, jak skládá a on bych rád chtěl taky něco udělat, čímž jako nechci říct, že já jsem ten Mozart. No právě. Ale že, ale že víš, že bych chtěl že by, I tam je nějaký náznak myšlenky, ale ono to nejde. Hvězdná hodina Česka, to jsem chtěl říct. Hvězdná hodina ah. československých filmařů. Protože ty se samozřejmě podíleli na tvorbě tohoto kolosu. Ten film je nádherně napsaný, jsou tam fakt skvěle, pracuje se s těma charaktery, s tou historičností a zároveň s nějakou rizostí těch postav, to znamená, je to moc hezky vystavený, ale máte tam i úžasný kostýmy, máte tam nádhernou scenografii, skvělý architektonický provedení, který z velké míry využívá těch pražských kulis. Samozřejmě skvostná práce s hudbou. Ten Mozart, to, to nebyl jen tak nějaký pisálek, ten opravdu udělal nádherný kompozice a vy si je tady vychutnáte Nejen, že byste se měli teďka opájit hudbou, ale vy se ji opájíte v rámci toho dramatického celku. Tam jsou sice obrovský operní výjevy, ale stejně je to nádherný. Je to nádherný, ten film funguje dohromady, já jsem ho jenom za posledních třeba tři roky viděl třikrát nebo čtyřikrát, a je to famozní. Dokonale to funguje a není divu, že to pak dostalo osm Oscarů, včetně i pro ty. České kanony, Teodora Pištěka, uh, jenom chudák Miroslav Ondříček mm. dostal zase houno. Mm. Kdo tam ještě byl slavný, a kdo dostal nějaký ceny? Čech. Víš? Nevím. No vidíš. Ale tak si to... Najdete ne. si to v těch uh, životech. Ale Forman dostal. Forman, Forman dostal. dostal měl druhý, tu no? cenu za nejlepší film. Uh, chlapci, jak zápolili o tu přízeň dvora F. Mary Abraham a Tom House stejně tak bojovali o přízeň Oscarové akademie a bohužel, já nevím, koho napadlo tehdy je dát proti sobě, ty vole, to mohlo hmm. pobrat v oboje, tak je to dostal jenom F. Marie Abraham je, a nad Tomem Housem se zavřela voda. Tak ono je nečitelný, že jo, trochu, co je hlavní a co je vedlejší role, ale Tom Hals asi by byl vedlejší role. No, že? ale jakože chápu, že je to, tak to jsou, to jsou ty oskarové ploby, že jo? To prostě... No, prostě tam, tam bylo lehký čmečko. Každopádně je to opravdu mistrovský kus a v rámci tohohle žánru nějakého historického, no, historického životopisného dramatu s přesahem umění těžko překonatelný. Ostatně tady naši známí, když dělali Il Boemo, tak jako když chceš točit spektákl o slavným hudebním skladateli, tak ta konfrontace s tím Amádem je nelítostná. Jak měřítkem, tak i tím finálním vyzněním a tím, jak dokonale perfektně ten Amadeus funguje. No, smůla. No, takže na to se podívejte znova rychle. Ale nezas moc rychle, protože poslední věc, kterou bych řekl Kamádeovi, je, že v roce 2001 Miloš Forman zpracoval režisérskou verzi. Že ta, no, ta běží původní, v televizi fůr. Ta původní, ta původní zhruba 155-minutová, tak, tak tam byl, tam byl nucený nucené nějaký scény vystříhat, který by tam chtěl mít a pak, pak, je, tam, pak je tam dodal teda na začátku. To je to, jak a... se Konstant zde nabídnout. Ano, ano, to je, to je ta nejvýraznější, nejvýraznější, z těch vystřížených scén. Takže, takže ta, proto říkám nemoc rychle, protože ta plná verze má ně, pak nějakých 188 minut nebo něco takového, takže takže je... Strašu a 3 hodiny. Trochu. 180 minut, ne? No vidíš, jaký jsi No, Takže tam je. někde jsem čet těch 188 dokonce. To no, je jedno, ale je to prostě další, a už jako je potřeba si na to vyhradit chviličku. Dobře, dobře, vyhradíme. No, tak to byl totální triumf a pak samozřejmě uh, přišlo. Co přišlo? Pak už přišel Valmont? Pak už přišel Valmont, no. No a Valmont takový sukces nebyl, to vám řekneme rovnou. Je to uh, takový ten uh, zácný případ, který myslím... Chlapci se mu věnovali v Movie Zone Live speciálu o dvojčatech, to znamená o podvojných projektech. A jestli, a jestli se mu nevěnovali, tak to zkazili, ale máte třeba Sobka a rozpoutané peklo, nebo Armageddon a drtivý dopad. A tady máte dokonce adaptaci jedné a té samý látky, Valmont a nebezpečné známosti Stephena Freerse, který do dneška jsou vysílaný mnohem častěji. Byli natočený dřív, byli dřív odpremiérovaný, byli úspěšnější u diváků a byli úspěšnější u akademie. Takže v tomto souboji Ronaldo Messi vyhrává Stephen Frears. Pardon. No, je to tak, zároveň, zároveň ta, ten Balmont je takový, tím, jak je oproti těm nebezpečným známostem nebo, nebo tý jejich filmové podobě je takovej odlehčenější, je to skoro, v některých momentech by se dalo říct taková e, romantická komedie, ostřejší, historická, takže opravdu spousta těch, těch, scén je vyloženě zábavná a to pletichaření je tam sestříhaný do takových kontrastů, aby to působilo vlastně humorně. A není ten film jako ničím tak výrazný, aby, aby to nepůsobilo jako takový, takový jako druhý nálev z Mozarta. Což je prostě smolný. I tím, že to, I tím, že to vlastně vzniklo potom, jo, a je to vlastně drama odehrávající se v podobné době, v podobných, v podobných v podobně výpravní, kostýmní a tak dále, ale prostě nenabízí tolik těch diváckých požitků jako Amadeus a především tím, že a především z toho jako přímý, přímějšího srovnání s těma nebezpečnýma vztahama je to takový o tolik jako lehčí a míň vážně se beroucí dílo, že si myslím, že ho pak nebrala vážně ani, ani ta odborná obec. Hmm. Nebezpečný Nebezpeční známosti mi přijdou vlastně o, o fous lepší, Uh, mají i trošku hvězdnější obsazení, byť proti Kolinu Firtovi a Netbening nelze říct ani popel. Mm. Samozřejmě i tady prostě vidíte nádhernou výpravu, ty scény jsou sami o sobě poutavý, zábavný, uh, mají to kýžené nějaké napětí a náboj, ale přeci jenom, když jsi druhý, znáš to, Tim Roman, když teď tu byl, tak uh, když se tohle bohužel uh, podařilo, při té konfrontaci adaptací uh, Laklosovy uh, před, předlohy: tak uh, je to smutný a proto se na ten film trošku zapomnělo, a nebudeme ho déle rozebírat, protože nás tlačí čas. <laughs> uh, tak. Formál měl pak natočit film. se uh, jak se jmenuje? – Pekelný tábor? – Pekelný tábor, ale to jsem slyšel v tom uh, dokumentu, který můžu, v tom podcastu, který můžu doporučit, uh, Forman, drž se toho snu, uh, zlovou na asociace <laughs> sumistů? japonských sumistů, uh, zamezila tomu, aby tento film vznikl. – Zamezila. nepamatuju si, jak to přesně bylo, ale jenom pár dnů měl se tam natáčet čtyři v Japonsku. – Čtyři dny před natáčením v Japonsku. – A pár dnů uh, před natáčením si... Zzad diktovali nějaký úpravy scénáře a počítali s tím, že tím, jak je to na poslední chvíli, takže už v tom projektu bude narvaných tolik peněz a energie, že radši ty ústupky udělají. A Forman řekl, že ne. A tak ústupky nebyly a tak nebyl ani film. Dva roky příprav spláchnutý do hajzlu. Hmm. Uh, Forman v tomhle byl vždycky poctivý. Sám říkal, že nechápe ty... Uh... Ne, že by je neobdivoval, ale nechápe. Že si, tomu nedobede, že si to nedovede představit, představit že nedokáže, jak to fungovat. Ten vztah s tou jeho látkou, kdy o tom tak přemýšlí... Uh, snaží se jí pušovat dopředu, pak rozjímá na tom, jaký uchopit, jaký ji natočí, pak ji natočí, pak ji postprodukuje, tak je to trošku jiný přístup, než když si Spielberg zavolá do střižny, jestli ten Jurský park už do sebe zapadlo a zrovna u toho točí genocidu v Krakově, v Schindlerově seznamu, nebo Mnichov a válka světů, co to taky točil za ráz. Hmm nebo obr-dobr s něčím, to určitě nebudu vytahovat. No ale uh, zjevně nenajel na tady tu tovární výrobu s těmi svými kumpány, kdy, hmm. kdy se prostě pracuje rychle, šikovně, přímo čaře, takže ty rozestupy jsou tam pak obrovský. A když vám takhle uh, zlovolní sumisté hodí uh, vidle do už připraveného, těsně před první klapkou nachystaného projektu, no tak to pak máte klidně sedmiletou pauzu. A hle, i po těch sedmi letech se dokázal vrátit. Já si pamatuju, když mi bylo 12 a synem mě vycházely ty reportáže z natáčení, a, a ten format tam stál s tím doutníkem, a bylo to jako, že ta česká filmařská legenda se vrací na plac. No a taky to udělal hezky. Udělal to hezky. Lid versus Larry Flynn, další inspirativní film. Zase je tam taková ta figura toho sveřepého individua, které si jde za svým z nějakého principu můžete jí trošku opovrhovat, protože má rád ty nahotinky, drogy a dělá si, vytírá si prdel americkou vlajkou. Ale ten jeho boj za tu svobodu a za ty pilíře té svobody, proto tu svobodu máme, aby jsme přeci museli bránit i ve chvíli, kdy ti to není zrovna příjemný. Tak ten boj je inspirativní, imponující a hlavně velice zábavný. Skvěle herecky obsazený Woody Harrison, ten si to dává jak svině. Kurt Love, zapadla jsem úplně bez problému. Není divu, že si ji Forman povolal pak ještě na svůj další film, ale nebudu předbíhat. A samozřejmě parádní průrolomová role Edvarda Nortna, který tady jako ten jeho právník je prostě úplně skvělý a nedivím se, že tam začala moje celoživotní hmm. divácko-herecká love story s Edwardem Nortnem. Hmm. No vlastně ta postava Larryho Flinta, čili Pornomagnáta aktivního, nebo to, co sleduje ten film, tak aktivního především v 70. a 80. letech, tak je, je z těch Formanových hrdinů, který bojují proti systému, taková, taková asi nejrozporuplnější v tom, že to jeho počínání je vlastně. Uh, jako z, z mrdeček, že je to? No, ne, že je to zmrdeček, mrdeček, ale že jako on, on, se, on vlastně od začátku přemýšlí tak, že chce vydělávat peníze. Jo, takhle a že tu svobodu vlastně trochu jako zneužívá. Ztej, jako zneužívá, trochu se jí tak jako chrání a říká, já to dělám pro svobodu, ale vlastně bude o to, aby posouval hranice něčeho, u čeho není Echtalky. úplně, úplně zřejmý, že je potřeba ty hranice posou, posouvat. Že on, on jak jako tím, jak v tom svém časopise Hustler by obrazoval tu nahotu opravdu plnočelně, řekli bychom, tak... <laughs> <laughs> Jakože přijdeš domů a řekneš... Uh, uh, můžeš mi prosím tě ukázat svoji nahotu plnočelně? <laughs> plnočelnou nahotu? Uh, ano. Tak, to jsi jako přeložil full frontal, nebo co? Ne, ne, takhle, takhle bylo, takhle, byla, takhle, to bylo překládané z Monty Pythonu. Aha, Monty Pythonově letajícím cirkusu bylo, byla klas. full, full frontal byl překládaný jo, jako takhle. plnočelná nahota. Ano, tak možná se to říká jenom já. Jsem takže, takže vlastně v době, kdy to nebylo legální, ne jenom vhodný nebo nebo jako správný, ale kdy to nebylo legální, tak on vlastně takhle posouval ty hranice, protože věděl, že to lidi vidět chtějí a on uh, věděl, že lidi jsou ochotní za to zaplatit a tak vlastně se takhle zaštiťoval tou svobodou projevu. A vlastně bylo znát, že Forman sám s tou postavou měl jako trošku morální potíže, že když se, když se, mu nejdřív dostal do ruky ten scénář, tak vlastně tím, že je to o tématu porna, tak to, vlastně odmítal, že ho to vůbec nezajímá. Až když se dozvěděl, že, že produkovat by to měl Oliver Stone, Oliver Stone, který ho si Forman velice bážil. – no. Oliver Stone byl tehdy, v to, měl za sebou to renomé toho největšího měl mástra, se může, může, protože zrovna to, natočil četa na 4. července JFK. JFK takže no. to, kdybyš, kdyby, mě nabídl <coughs> scénář k babovřeskám, tak jdu do toho. No právě. No. Takže, takže když se dozvěděl, že na palubě tohohle projektu je Stone, který mu se, sam, se samozřejmě pak poměrně snadno podařilo přilákat i ty výrazný herecký jména, tak do toho šel a zase to pojal jako, jako ten boj za svobodu, což tam i vyloženě pojmenovává ta právnická postava Edwarda Nortna, která taky celou dobu má problémy s tím, co Flint dělá, nesouhlasí s ním, ale vlastně hájí tu jeho možnost říkat ty bošklivé věci, protože takovýhle právo bychom bychom všichni měli mít. No. Jak říká Voltaire, doplňte si sami. <laughs> <laughs> no, tak je, je to. Takže <laughs> víš, co mě na tom překvapilo? Když jsem to viděl, tak jako mě to taky moc nelákalo. Teď jsem tam viděl hmm. uh, Honzu Třísku, jak tam hraje uh, Padoušského, zabijáka. Uh, Lee Osvalda, zabijáka. <laughs> A tak jako mi to nebylo třeba úplně nějak příjemný, nepřišlo mi to, že by to mělo být trefa, ale pak, když se na to podíváš, tak zase vidíš ten vyspělý, sebevědomý, suverénní kus filmařiny, který tě vede od začátku do konce, nezakolísá, dobře, není to úplně takový ten mega masterpiece, ne, neuhrané to všechny generace diváků a divaček, mm -hmm. jako Amadeus neopřelit nad kukačím jízdem. ale furt si říkáš, tohle je kus. A taky, že... A je? No. no, dotyka je, byl to film docela chválený, divácky nemoc úspěšný Zlatýho medvěda z Berlína si odvez, jakože nějaký takový… Ty, ty oscarový nominace pobral, ne? Dělčí úspěchy tam byly nějaký? Dvě, Abylstné? hele, mají to dvě. No. Miloš Forman no, znám, Woody Harrelson <laughs> taky, takže… A no. ten už má na polici dvě, jako no. Forman, no, takže, Ale, takže no. A pak uh, přišel další film. A ten se jmenoval muž na měsíci podle treku Ariem. A je samozřejmě s Běsilem Kominkovi Andy Kaufmanovi. A ten film jsem ještě méně očekával. A musím se přiznat, že mě ještě víc dostal do kolen. Tam jsem se opravdu cítil, jakoby v tom nejlepším slova smyslu, vojebaný tím uh, režisérem. Že to mě překvapilo, že stárnoucí legenda dokáže udělat takhle Film, který má takovýhle vibe, takovou energii a takhle si hraje s tím divákem i s tím tématem. Takže za mě maximální respekt. Muž na měsíci je životopis Endo Kaufmana, eh, divokého komika eh, sedmdesátkového typu. Říkám správně to? Sedmdesátých a z počátku osmdesátých let. Který dělal opravdu nějaké šílenosti, jako je wrestling se ženami, eh, imaginární postavy. Humor za hranicí hrubozrnosti a nějaké, nějakých mravních imperativů, ale byl prostě svojský, byl osobitý a žil opravdu s tím maximálním nasazením, který vlastně z toho filmu fascinujícím způsobem vyvěrá, stříká. A to nejen díky uh, exponovanému hereckému výkonu Jima Kerryho uh, tehdy docela nečekaně kastovanému, protože měl za sebou filmy jako Ace Ventura, blbý a blbější. Ještě se nevědělo, že je schopen těch vážnějších poloh, to právě až filmy jako Muž na měsíci a Truman Show ukázali, že je to mistr nad mistry. Od tu roli se ucházeli třeba taky zmíněný Bart Norton, tomu se, tomu se, spolupráce s Formanem zalíbila a hrát, hrát Andyho Kaufmana chtěli taky třeba Nicolas Cage, samozřejmě, a Kevin Spacey. To si tam moc představit nebyl, je, tak, je taková, což je taková, co by byla taková zvláštní volba, ale, ale zas by ten film vypadal rozhodně jinak, že jo? By byl takový kousedlejší, ale ne nutně Špatný způsobem, no, ale nevím, nevím. To je to. Se tam skvěle Jim hodí. každopádně odvedl fantastickou práci, možná až příliš fantastickou, že potom vzniknul nějaký ten dokument o tom, jak on vlastně i, by, i mezi natáčením scén odmítal vystoupit z, z, role a byl střídavě Endym Kaufmanem, střídavě Tonym Kliftnem, tím, to, tím, se zlým, hrub, jako Magor. tím zlým hrubiánským alter-egem. A, a vlastně opravdu bylo dost těžký s ním být a formám potom někde vzpomínal, že je vlastně překvapený, že se ten, ten film podařilo dokončit, protože ta ne, ne ani tak pracovní morálka Jima Kerryho, jako že, by se nějak opíjel a byl nepřipravený, ale vlastně to, jak nehodlal vystoupit z té role, takže to natolik nesnadňovalo fungování celého štábu, že, že je opravdu velký, velký obětavý výkon všech zúčastněných, že se to podařilo dotáhnout. A Zároveň bych ještě řekl, že z těch formanovských postav, těch jedinců jdoucích proti společnosti, tak je ten který ho Andy Kaufman takovej, asi řekl bych, nejhůř proniknutelný, že ty vlastně celou dobu vůbec jako nevíš, co si o něm myslet. Ono se tam vlastně, on se vlastně i v průběhu toho vyprávění mění, že na začátku působí jako takovej mimoň, který Chce být úspěšný, ale vlastně neví jak. A postupem času je vlastně v těch scénách, kdy zrovna nevy, nedělá nějakou šílenost jako na, před lidma, tak je vlastně normálnější a normálnější, aby s ním divák mohl jít, nebo aby mu mohl nějak fandit a být angažovaný v tom jeho příběhu. Ale i tím, jak se vlastně mění, stejně jako se, stejně jako se měnili ty kousky, který předváděl před lidma, tak vlastně až do konce nevíš, co si o té postavě myslet, což tam hezky taky vyjadřuje jeden, jeden dialog s tou jeho v té době s snoubenkou nebo už manželkou, kdy... Nabíječkou. Nabíječkou, kdy on jí říká, neznáš moje pravé já? A ona mu říká, no ale ty žádný pravý já nemáš. A je to tam vlastně jako hezky se tam hezky sám ukazuje, jak vlastně on tak moc je už postupem času ch chycený v tom hraní rolí a střídání masek, až vlastně vůbec ani jeho nejbližší nevěděj nevěděj uh, co je zač, co od něj můžou čekat, co je vlastně vtip a co je pravda. To je jak protivný z prostý holky, jak říkají Linci Lohen, že ona už si nehraje na plastičku, že je plastičko. <laughs> Opět, opět si terefil hřebíček na hlavičku. No ale já jsem ti chtěl říct, že nejvíc fascinující na tom filmu je, že na to se právě díváš, že, že ten film kopíruje přístup k té postavě hmm? a vlastně i naturel ty postavy. To znamená, že ty vlastně se na to koukáš a teď ti přijde trošku divný, ale pak to teda jako pochopíš v půlce filmu. A jsi vlastně fascino fascinovaný, že opravdu povahu té postavy dokáže ten film inkorporovat do svého vyprávění hmm. a vyznění. A to je, proto je to mistrovský. Dneska by to z toho vznikl školomecký dokument, teda ne dokument, školomecký portrét, který by tam ukázal chvíli Andyho smutného a chvíli Andyho veselého a nedokázal by tady tu tu nepodajnost, a tu chameleonovitost a tu svobodomyslnost zachytit takhle fascinujícím způsobem inspirativním a vlastně živelným, jak jim to dokázal ten Forman už v pozdní fázi své kariéry. On vlastně přesně na tenhle originální přístup připravil diváky už hned na začátku filmu, kdy se dopustil takový formálně asi nejextrémnějšího momentu z Těch svých amerických filmů, nevím, jestli si to pamatuje, že někdo tam hodí hovno na, na kameru. – Dobře, dobře, až takhle, až takhle extrémní, ne. Dobře. To by byl zároveň jako zajímavý odkaz na, na time, že jo, ale až takhle ne, ale že ten film začne tím, kdy bez jediného barování jo. se na čern se před černým plátnem objeví, objeví a je, e. Andy Kaufman a řekne nebo objeví se Jim Carrey v té roli a říká, že o jeho životě byl udělaný film, ale že ten film je špatný a že ten film vlastně nemá smysl vidět a, a, a aby šli lidi pryč, spustějí se závěreční titulky. Titulky. <laughs> Děkuji. Uh, a, a vlastně do kterých on ještě vstupuje, protože oni jsou navázaní na hudbu, kterou on pouští a když přestane hrát hudba, tak se taky zastaví ten běžící sled men. A je to vlastně něco, co opravdu tě tak jako nachystá na to, že ten film, ačkoliv potom ne nějakým vyloženě super nápadným, nápadným způsobem, ale přesto tě vlastně trošku tahá za nos a hraje si s tebou obdobně, jako si, jako si ten Andy hrál se svým obecenstvem. Což Dobře. je bezva. No, to řekl hezky. No, takže no, a byl to jeden ze... Jim Carrey pobíral MTV Awards, ale pobral i dva zlatý globy. Oscar je mu zapovězený navždy, protože byl tím třeskutým komikem. Byl Mari to zná ale dostal za Truman Show a za může na měsíci cenu za nejlepšího herce Zlatý globus a já myslím, že naprosto zaslouženě, že tady je opravdu famózní a je přesně oskarový, jak by se to mělo dávat akorát se to nedalo. Tak. No, takže to je poslední opus Miloše Formana a teď tady máme ještě dodatkový film Gojový přízraky, film, který mně přišel, že pracuje s těmi formanovskými motivy svobodou, útlakem společnosti, uměleckým vyjadřováním, ale pracuje přeci jenom jako průměrně. Mně to přišla taková šedá dobovka. Já jsem sám překvapený, že je to v červených číslech na ČSFD. Znovu jsem si to nepouštěl, je tam samozřejmě hvězdné obsazení, Bardem, Portman, Stellan Skarsgård, ale já tehdy, když jsem to viděl při premiéře, který se zúčastnil, myslím i sám mistr Miloš Forman, pamatuju si, jak nám přicházel do toho Slováče, a já jsem si říkal, tak nový film od režisera Amadea třeba překoná ty nuzné trailery, které mě moc uh, nepřišly zajímavý a z mýho pohledu nepřekonal. Mně to fakt přišlo jako vlastně na jeho poměry silně podprůměrný až slabý, ale ty jsi se to pustil a zjistil si, že to... Já jsem si to, teďka já jsem se tomu dlouhý roky vyhýbal právě a i, i na základě toho, když jsme domlouvali, když jsme tohle naše vysílání dnešní, tak jsem se tě ptal, jestli se na to musím dívat. Když jsi mi říkal, nemusíš, tak já jsem si říkal, to jsem rád, že nemusím, ale potom mi to nedalo a podíval jsem se a byl jsem vlastně příjemně překvapený. Určitě tomu pomohl ten podstup a ty malý očekávání, kdy jsem se opravdu bál, že to bude nějaké ne, Pomohlo, že jako jsi Harry mezi tím fail. pustil Entman 3 a Shazam 2 a Blue Beetle. Nastavil to tu lačku. To, to rozhodně, to rozhodně pomůže všemu. No. jako herci tam jsou, scénář to má. Vy, výprava tam je. To už, to už není samozřejmost zároveň, zároveň, je tam jako spousta podle mě fakt zajímavých scén, který bohužel vlastně těch, těch nastřelených motivů ať a těch, ať těch klasicky formanovských nebo, nebo, i těch, do kterých se do, do kterých se do té doby až tolik nepouštěl, tak vlastně těch tam, těch tam je vlastně tak moc, že nemají úplně prostor, aby do sebe zapadly. A nějaký momenty, jako různě zrůdněná a nalíčená Natalie a Portman, nějaký to jsou bučeníčko. takový až jako, až jako zbytečně moc. Ale ale vlastně v soušu mi to přišlo jako no takový jako pozdní, lehce vyčpělej, ale vlastně působivý film, u kterého jsem se nenudil vůbec. A, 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 bylo vidět, jak tam, jak tam Formana zase zajímá ta samozřejmě nabízející se, ale přesto celkem sympaticky zpracovaná paralela mezi, mezi španělskou inkvizicí a tím represivním státním aparátem, že ať už jako šlo o STB nebo o cokoliv jiného. Je tam právě hezky, hezky udělaný, jak vlastně pro tu inkvizici, jak, je, moc nezajímají ty samotné otázky víry, ale zase to berou jenom něco, čím můžou, ospravedlnit to, že chtějí moc a, chtějí si dělat, co se, jim, co se jim zlíbí a tak dále. A zároveň sami tu reálnou zkušenost zkušenost s tím mučením nemají, který provádějí, jo? že je tam jako spousta takových jako drobných nápadů, i jak se i vlastně to, tam ne, to neustálý napětí mezi Bardemem a jeho, jeho postavou španělského inkvizitora, která se potom výrazně změní a tím Stelanem s, jako umělcem, malířem, který vlastně dokáže s nás proplouvat těma režimama, za cenu toho, že jako dělá nějaký ústupky, ale furt se snaží zůstat věrný nějaký svý umělecký pravdě, což zároveň není úplně možný v těch různých režimech a tak dále. A je tam prostě otázka, kdo z nich je vlastně, kdo z nich je vlastně horší, nebo kdo z nich je morálně bohebnější, tím ne úplně správným způsobem. Jo. Takže to tam, jako, tam spousta jako napínavých drobností, které mě hrozně bavily. Ale neřekl bych, že je to Formanovo vrcholní dílo, nebo že, že, se, že by se... Je to jeho nejhorší film, řeknu ti to na rovinu a to... už o tom nemluv. Je to, je to, je to, no, je to bída Ale myslím na formanovský si, že to myslím si, na formanovské poměry jako trochu jo, A ještě to ale napsal to... se Žánem kodem Kariérem, prostě svým no. druhém ve zbrani, který byl renomovaný francouzský psavec. A z kolaborace s takovými úžasnými hercem a s takovým scenáristou, režisérem, když vzejdou gojový přízraky, tak je to pro mě rozčarování. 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 A vůbec, jak jsi mi to teďka jako připomněl, tak jsem <laughs> si mě, si byl otevřel starý rány. Já to nechci se na to koukat. Pojď pryč no. od toho. Pojďme už Dobře, pusťte si goji přímo. Já bych to klidně udělat, mě... Uděláte nekoliv, si názor sám. Já si myslím, že z těch filmů, které jsme teďka probírali, je to jednoznačně nejslabší kus. Asi jo. No, vidíš, takže jsme se shodli. Možná s tím prvním filmem. Miloš Forman si užíval života, vlastně trošku už penze. Zajel si sem ještě do Prahy natočit novou verzi dobře placené procházky se svými dvojčaty, synky Formanovými. Byl takový návrat k těm semaforským kořenům. Ostatně dobře placenou procházku inscenoval pro hledáčky kamer už o 60 let dřív, že nebo o 50, nebo o 40, nebo o kolik. Takže to byl takový návrat domů a pak už tento mistr nad mistry. Uh, ještě, ještě plánoval film, ještě, plánoval film o Mnichovský dohodě. Jo, ale tomu zkazili svaz. A to s a to, do, to dokonce psal psal nějak scénář s Václavem Havlem, ale, ale to nakonec te, te kliše, na to nesehnal, jako že se to říká až příliš často. že. Ne, že tak, jako kdyby jsi seděl v Americe a řekl, tak s kým by Forman mohl napsat scénář? No, Tak a bylo by to o Janomíru Jágrovi píší Václav Havel s, s Milošem Formanem. No, ale... Bylo to podle všeho tak a psali scénář, ale nesehnali na to, nesehnali na to peníze. Fakt jo. Až jako, bylo to jako v nějaký rozpracované fázi. Ne, že by byl scénář hotový, to asi ne, ale pracovalo se na něm a, a nedopracovalo se, nesehnali se peníze a ten projekt potom spadnul pod stůl. No, já, když jsem, Havel, já když jsem viděl film, zemřel, Miloš Forman pak taky zemřel. Já když jsem viděl film odcházení, tak nevím, hmm. jestli to není dobře, že už to nenatočili, co nebylo moc dobrý. <laughs> no tak kdyby to psal Václav Havel sám, tak asi ne, ale takhle s nějakou pomocí uh, datnějších filmařů by to k něčemu být mohlo. Hmm. Miloš Forman by oslavil 18. února 92 let. Ale nedožil se jich, ale nechal nám spoustu skvělých filmů, nechal nám nádherný příběh chlapce ze Čáslavy, který dobil svět, uh, dokázal obstát proti svým osobním. Uh, tragédiím, dokázal obstát proti historii, která mu dala několik překážek přes cestu, dokázal si podmanit hollywoodský systém, což se nikomu předtím a možná ani potom nepodařilo takovým úžasným stylem a samozřejmě natočil fantastický filmy. Ta jeho filmografie, že dodnes je to mistr a když si pustíte jakýkoliv dokument s ním nebo jakýkoliv podcast s ním, tak si řeknete, byl to ale prýma chlapík, dokázal ovšem vyprávět s takovým nadhledem, espritem, s, s takovou trefností. Chtěl bych být jako Miloš Forman, si pravděpodobně řeknete. Já jsem to třeba vždycky říkal. No, ale taky stejně jako Cival, nikdy nebudete. Ale to nevadí, stačí to nevadí. jenom mít tady tyhle... Já si vážím... Když kon... se toho a, a teď máš prostě, nevím, někdo nadává na Zdenka Sviráka, někdo zhazuje pan Vericha... Uh, někdo... Ale já, i ty dokonce. Ale já potřebuju mít ikony. Já potřebuji mít toho Davida Bowieho, Miloše Formana a říkat si, tohle byli cool cápci. A máš pravdu. Tohle byli cool chábři. A jestli tě to, <laughs> jestli tě to vybičuje k lepším výkonům, tak prosím. To mě asi nevybičuje, <laughs> půjdu si koupit párek v rohlíku a pustím si nějaký jeho film, <laughs> ale budu vědět, že ty mety tam jsou, takže puste si ty filmy, puste si Puste si vlastně minimálně 8-9 filmů, tak jako kdo z vás to má? Jako, jako to je prostě úžasný. Úžasný. Je to fantastická filmografie, opravdu. Takže jsme si dvě hodiny probírali největšího českého, ba československého filmaře, naprosto legendu svého oboru, filmaře, za kterého mluví krásné filmy jako Přehled nad kukačím hýzdem, Amadeus a spousta dalších, natočil nejlepší československý film historie římá panenko. Takže větší doporučení už od nás nedostanete. Snad jste to přežili a my se zase někdy uvidíme v Movie Zone versus třeba se s Dinkem trošku. troškou. Třeba, aby jsme si udrželi tu laťku. Trochu. Přesně tak. Tak díky a čau. Ahoj.